Dobrý den, dámy a pánové, kluci a holky, boys and grills a tak. A já vás zdravím u dnešního streamu a jedeme nějaký fail, what the fuck? Dobrý. A jedeme v takový už skoro klasický sestavě a vpravo mrkev a pode mnou segatík a klasicky vpravo dole svampič. A tak. Večer. Čus. A dneska, protože taková čerstvá záležitost, tak je tvář Twitche. A zároveň to dneska bude o takový té sociální stránce Twitche, o tom, jak si najít kamarády nějaký na Twitchi, dejme tomu, nebo jak na sebe nabalit takový lidi, jako je mrkev a podobně. A se podíval, ne? A dobrou chuť, mrkev jinak. O tomto tak nějak jako dneska bude. Myslím si, že tímhletím tématem je, bo tohleto téma je úplně super pro dnešní podstakást, protože dnešní podstakást je poslední a hlavně teda z časových důvodů, protože nejsme schopní to dávat dohromady v takovýhle jako velký grupě lidí. Takže tady tím dneškem to tak nějak jako zakončíme. Pojďme se podívat na to, co se dělo na Twitchi v poslední dny. A to je soutěž tvář Twitche, kterou pořádal Mad Monk, což jsou takový energetický tabletky s vitamínama, něco jako markiánci, ale dražší. A tímhle jsem se zavřel dveře do jakýkoliv další tváře Twitche, takže já zdravím do Mad Monku. Jak všichni asi víme, teď to skončilo, vyhrál Oliver, pokud se nepletu, bylo tam celkem 8 finalistů, tuším, nepletu se. Je to tak. Z týhletý, hrozně dlouho i tady, z týhletý grupy se z toho, co tady jsme, se do tváře Twitche nebo do finále nedostal nikdo. Já jsem se tam ani dostat nemohl. Prkev, ten k tomu měl velmi, velmi nakročeno. A tak. Nevím, jak kluci dole. Vůbec netuším, u mě byli tři lidi jako z poroty, mám pocit, ale to je všechno. Jako jinak nevím, že by se o mě nějak vyzmluvil. U mě jeden a třetí. Jeden za ním a to seno. Jo, no tam stojí, že streamer, ale tabulka. Tak já jsem na to byl ještě hůř, no. U mě bylo akorát jeden a to tak asi na 3 sekundy, takže asi tak. Jo, já teda bych to nějak vykop, bylo celkem 8 porodců, který nějakým způsobem, 7 porodců, který nějakým způsobem procházeli všechny přihlášené streamy. Podmínky byly takové, že vám musí být aspoň 18 let a museli jste se aktivně přihlásit. A Čech a Slovák, myslím. A jo, a Čech a Slovák, no. Čech a Slovák. Hlavní cena pro vítěze byl nějaký komp za 100 000 a jinak všichni měli dostat nějaký suby, nějaký donaty a nebo to komp za 100 000, bylo to vlastně jakože streaming setup za 100 000, v tomu byl komp a věci okolo, jak kdyby ještě. Jo, protože oni, to se hodně řešilo, že hodně lidí se tohle chytlo, že protože oni tam dali odkaz na CZ, kdyby byl ten komp a oni jako, jak je 100 000, jak ten komp stojí 60, nebo to, a oni jako pak vysvětlo, že k tomu máš ještě jako ty klávesky a sluchátka, periferie a takové, jo, nějaké prostě jako věci ještě okolo. Já víš, na těmhle jsem se ani vůbec nezarazil. Což no, to to bylo právě minulý rok, když se podíváš na ten setup, který mají vypsaný, já jsem se teda teďka ještě zpět dohledával, tak tam máš jako dvakrát monitor, jedenkrát počítač, ještě webku, všecko je tam pěkně, jo. Do toho layoutu rozložený a tady to bylo prostě jen tak jednoduše, že máš nějaký budget, jo, a do toho bude spadat všechno tady tohle z toho, co se týče streamování. Je to tak. No, Markev, poprosím, jestli můžeš dát ještě maličko na hlas, jsi tiší než kluci. Já se dívám, že to bylo trošku nějak. Počkej, já jsem fakt moc potichej? Jsi hodně potichej. What the hell? Já jsem jenom počkej, počkej. Jak je mám? Dobrý. Teď už to bude v pohodě. Jak je mám od posledně slumeného? Měl na 5%, ne? Jak je mám od posledně slumeného? Ty jsi byl posledně zase nějak jako extrémně na hlas. OK, takže dobře. Kolik jsi měl reálně procent? Teďko. 70. No dobře, to je skoro polovinu snížit hlasitost.
Bylo teda v 8 poruců, 7 poruců plus chat, každý si měl vybrat nějaký finalisty a vlastně z tady těch finalistů se pak vybíral ten hlavní člověk. To vlastně rozhodoval nějakým způsobem chat, že jo? Já nevím, jste koukali na ten finálový stream, já se přiznám, já jsem ho myslel. Ty jsi do 8. nebo? Ten, co byl včera, myslím. No ale co myslíš, že rozhodoval chat? Jako toho 8. Streamera, nebo? Ne, celkově potom z těch finalistů vybíral chat, pokud se nepletu. Tam to bylo jinak, tam to nebylo úplně dané. Já jsem to sice nesledoval úplně 100%, řekl bych takových 69 možná procent, jo, ale tam to bylo o tom, že na začátku dal Marbleson stream, tam se prostě lidi vyčíční play, jo, naskakali tam ty koule, ty vajce a začalo to se kutále tou drahou. Kdo byl první, tak ten měl možnost napsat do chatu toho streamera, kdo chce, aby byl ve finále. Jo, tak prostě první, druhej prostě nenapsal nic do chatu, prostě tam dal play a asi potom spadl mu stream, spadl, nevím, dostaním fakt těžko říct. A ten třetí napsal prostě Chrissy ze Sudet a ty se dostal jako 8. Jo, do finále. A pak to bylo tak, že já jsem na některé, to bylo rozdělené na několik kol, asi 7 teoreticky, protože v každém kole vždycky vypadl jeden, s tím, že zpočátku vyřazovali poroci, pak občas vyřazovali i chat, pak zase poroci, jo, jako nebylo to tak, jako tak, docela se to střídalo. V finále, jak už to bylo jeden versus jedna, to už rozhodovala porota potom. Jo. Mě tak jako... Se mohl rozhodnout taky, komu jakože fandí víc, jo. Ale nemělo to žádný vliv. No, jo. To bylo taky zvláštní. Mně tak jako všeobecně přijde upřímně, že tahle soutěž byl super nápad, jakože fakt dobrý, samozřejmě takhle, musíme na to nahlížet tak, že je to primárně marketingová akce pro Mad Monk, že nikdo nebude dělat takovouhle akci jenom prostě protože tak dneska budu filantrop, tak zasponzoruju nějakého malého blbečka, jo, ale ta akce byla primárně marketingová a myslím si, že ale byla těžce nedomyšlená, že v mnoha ohledech, nechme stranou to úplně jako drama, který to provázelo, a to tady nechci úplně vytahovat a rozmazávat, ale přijde mi, že celý ten koncept nebyl úplně domyšlený. Čekal bych od druhého ročníku nějakou jako jasný guidelines. Jo, problém... Ale myslím si, že jako hodně věcí tam bylo vyřešeno lépe. Na druhou stranu v finále bylo takové trošku punkové, trošku jak tenhle stream. Z toho důvodu, že prostě oni neměli tam tu režii a tak dále, prostě nebyli v tom studiu. Bylo to řešeno všechno na dálku, jo, vzdáleně, protože korona a tak dále, nemožno se setkávání pod nějakou pokutou samozřejmě, že ano. A pokračuj. Jo, já tady píše Everick první taková jako větší myšlenka. Celková myšlenka nebyla špatná a určitě se to od minulého ročníku posunulo. Problém byl v tom, že celkově pravidla a hodnocení byly dosti punkové, až bych řekl amatérské. Měli jasně definovat, pro koho ta soutěž je a pro koho ne a dát nějaký rozumný limit lidí, kteří se mohou zapojit a podle toho čísla dát adekvátní délku eventu. Je tam hodně pointů, který jsme chtěli řešit. No. Mm-hmm. Délka eventu jako taková je, jak jsem si zjišťoval teďka, o dost delší jak minulý rok. Jo. Minulý rok to bylo dohromady 5 dní, kdy byly 4 dny na streamování a potom bylo finále, jo, kde oni akorát vybírali ty, co budou soutěžit o to první místo. No. Letos to byl týden a půl, kdy měl vlastně každý z porodců šanci a čas na to hodnotit ty jednotlivý kanály, najít si svého favorita. Jo. Takže jako času bylo o něco víc, nicméně já bych klidně dal i celý měsíc, jo, kdyby měl být nějaký třetí ročník, což včera dostali nějaký feedback, jako že by měl být teda, že jo, tak bych dal třeba měsíc, no. To jako dal, jako asi by se to dalo, ale to už je strašně otahovaná akce, si myslím. Měsíc mi přijde třeba už jakože moc, jako jasně, nastuduj si všechno o tom streamerovi, abys věděl, ale to už mi přijde jako... Ale můžeme se klidně k tomu potom dostat, k těm připomínkám konkrétním a tak dále. Já jsem přemýšlel, že jim potom třeba můžeme to něco jako sepsat na to, protože oni mají samozřejmě Discord, jsou tam docela dost aktivní, mají tam i feedback roomku, takže můžeme se něco jako sepsat a jako hodně věcí se tam v těch feedback roomce jako zhodovalo, dost jako tam bylo věci podobných, co psali konkrétní ty lidi. Což já jsem si to i projížděl a můžem to taky probrat, no. Tak to je úplně jednoduchý, že jo. Tak jim prostě pošli tohle video s prostě všechno kapslokem a tak hele vole do píči. Teď mám tady 4 profíci, řeknou, jak to jasně bude.
A takhle to musí být příští rok. Já jsem tak hrozně rád, že mám vypnutý klipy. Jak, Evrik, čtu to dobře to jméno, ne? Jo. Hele, jako jasně definované podmínky, jako tam relativně byly, ale chápu, že někteří si třeba potom stěžovali na to, že není jasné, kdo je velký streamer, kdo je malý streamer a tak dále. Na druhou stranu, tu akci chceš prostě udělat co nejširší, mm-hmm. pro největší masu, a tím, když řekne, že to je pro v uvozovkách, já nevím, od 10 lidí a výš, tak odstřihneš, bez prdele, 90% lidí odstřihneš Twitche. Protože jako někde jsem dokonce četl, že když máš na 3 nebo 5 diváků na Twitchi, tak si v top 3%. Jo, ono se stačí. Jsme dobří, výborně. Ono se stačí reálně podívat na Twitch tracker v tomhle. Já jsem ještě chtěl navázat na to Swampičovo, že by to mělo trvat měsíc. Ta myšlenka je ve své podstatě dobrá. Kdyby to byla jako filantropická akce, že jo. Ale problém je v tom, že za měsíc ta akce ztratí momentum. A tohle je přesně takový ten marketing, pro který je i to drama, který bylo úplně super. Protože tím to má daleko větší dosah a ty nepotřebuješ, aby ten event trval hrozně dlouho. To je v podstatě jedno, jestli naštveš tam nějakýho frantu, který má 2 views. Ale ty potřebuješ, aby ten event proběh rychle, aby to bylo úderný. A myslím si, že kdyby to udělali ten měsíc, tak je to rozhodně lepší pro soutěž jako takovou, ale nebyla by to dobrá marketingová akce. Ono jinak se můžeme podívat, teďko tady mám puštěný Twitch tracker a když tak na to koukám, tak já se svojí velikostí s 130 kg, teda průměrných 11 diváků, jsem v top 1,78% na Twitchi, jo. No. Takže... Ty vole, to je nás fakt tolik? Ne, to fakt jako... Když to nazvu takhle, jako neberte to někdo špatně, ale ta spodina, jako fakt ty lidi, co mají jako 0 až 1 diváka, tak je jako fakt většina na tom Twitchi. To je fakt jako většina. Jo. Protože to jsou takový ti... To otevřeš ten Reddit a prostě ten nadpis. Měl jsem konečně jednoho člověka napsat. Je to pravda, no, ty lidi se tam nad tím jako hodně pozastavují, že konečně mě přišlo někdo a opět tam zůstal a vrátil se. Ty vole, aha. A my tady prostě brečíme na tom, že ti prostě někdy dropne stream jako na 10 lidí, ale tady pro ně je úplně live goal, že mají ty 2 lidi v chatu normálně. To je prostě náš kampán na litr. Já nechci, aby to tady vyznělo tak, že se smějem lidem, kteří mají třeba, já nevím, 1 až 2 diváky, jo. Myslím si, že s naší viewbase nemůžem v žádném případě něco takového udělat a myslím si, že by to nebylo hezký, ani kdybychom byli jako všichni partneři s 200 plus lidma. Ale pravdou je, že lidi, kteří mají 1-2 diváky, tvoří 90% a tyhle ty lidi všechny odstřihneš. Tím pádem se dostaneš k tomu, že za A čistě teoreticky si odstřihneš nějaký potenciální talent, který bych třeba teďko začal, ale co vidím jako zásadní problém, když tak do chatu se naposílejte ty trackery taky, čau Knoxville, ahoj Norine. A co vidím jako ten zásadnější problém, takže ty v podstatě i tady ten Franta, co to pošle dál dalším dvou lidem, tak i to je pro tebe reklama a je to pro tebe reklama v podstatě zadarmo. Jo, právě ty řekneš, hele, kámo, podívá se na tebe Herdin, podívá se na tebe Sterak, podívá se na tebe Žalud, streamuj, dostaneš feedback, dostaneš lidi, kámo, jdu do toho prostě, mám 2 diváky, jdu do toho prostě, a prostě Mad Monk, neznal jsem to doteď, hej, čete, pojďte, prostě Mad Monk, jo, a prostě fakt reklama zdarma za to, že uděláš něco takové, a to dle mého je fakt jako super nápad, a i ty ceny nejsou zas takovej náklad, kdo prostě se pohybuje v nějakém způsobem v ekonomice nebo něco, tak zjistí prostě, že ten náklad není zas tak velký, jo. Protože jako já sice marketing nedělám, ale v marketingu se pohybuju, protože někdy jako s těma lidma pracuju a zadávám nějaké věci. A ty částky jsou prostě vůči tomuhle směsně. Jako. Tady ještě píše Andymon, si jistý, že to ztratí momentum. Víceméně, co dokázali je, že lidi dostali širší povědomí o CZSK scéně. To určitě. Ale tady to vůbec, ale vůbec není o tom, jaký povědomí máš na CZSK scéně. Ano, Knoxville. Jaký povědomí máš o CZSK scéně? Tady je to o tom, aby se šířila ta značka Mad Monk. Protože lidi, kteří to neznají, nebo lidi, kteří to zkusit nechtěli, to najednou budou chtít zkusit, protože jejich oblíbený Czech Cloud řekl, že je to úplně super, super věc.
Jo, ale nechci se podávat do clouda. Herdin třeba, nebo... Přes víkend měli akci Mad Monk subs zdarma. To jenom bylo včera. A oni to myslím, že protáhli do pondělí, ale kecal by. Mám dojem, že na streamu řekli, že to platí do zítra, jo. No, myslím, že to právě šlo do půlnoci, že... No, možná do půlnoci, no. Počas finále, no. Jo, je to možná. A když se tady pojám ještě teďko zase k těm statistikám, když se vrátíme, jo, tak když je tady poslední obnovení na Twitch trackeru a s 19 divákama jsme byli v 0,08% na českým Twitchi. Na českým Twitchi. Práno pro všechny streamy, který mají tag česky. To znamená, vy vyhodíte i lidi byť třeba do 10, tak se opravdu dostanete na to, že z 500 lidí se vám tam přihlásí 20 lidí, což je prostě málo. Přemýšlím, kde to vidím. Třeba já mám 1,48%. No. Na tom Twitch trackeru, to je hrozně zajímavý. A teď jedna věc, třeba Bake, jo, který teď tom streamuje, jo, myslím, nebo možná ne, nevím, a má 0,04%. Není zas tak velký. Když dám Koha, což je jako jeden z jako větších celosvětových streamerů, tak ten má 0, načítá se stránka, ale musím to udělat dramaticky, 0,0, předpokládám. 0,01. A ten nemá ani nic, protože ten už je za nulou. Twitch leader nebo co, že? No, nemá nic, on má asi nulu. Překročil limit. A jak ten bude v nějakých tisícinách, miliontinách, nebo něco takového, že jo. A je offline, proto jsem tu Bake, jo, tak to potěší, no. Potěší. Jo, takže já si myslím, že dobře. Spousta lidí nepochopila význam té akce. Vůbec to neviděli jako něco, co primárně má být jako marketingová pecka. A buďme upřímní. Jako mě by zajímalo, hrozně rád bych viděl, jak se za dobu té akce zvedla návštěvnost stránek Mad Monku. V tomhle směru by asi mohl jako Mrkev nadhodit víc, ačkoliv samozřejmě nemá přístup do těch statistik, ale Mrkev jako webař by deal by asi byl schopnej by trade, teda by byl schopnej asi říct jako víc, no, k tomu. Podíváme se. Hele, od nás tu webovou stránku od nás vidělo 808 lidí. Hele, těch reklam tam lítalo víc typu, jo. Jeden typ reklam na konkrétně Mad Monk mám 871 zobrazení, u Alienware mám 808, banner, který byl přímo ve streamu, vydělal přesně 4188 lidí a ohledně té akce vidělo 832. Proklikavatelnost přibližně toho odkazu je něco kolem 5-7%, takže to vychází něco kolem 50 kliků na každý odkaz u nás. Mm-hmm. No já mám samotnou tvář Twitche, což je ten, že jo, Mad Monk jako takový ten jejich web, tak mám 7,5%, no. To je ten jejich odkaz hlavní. Potom je tam ten Alienware, ten má taky tak přibližně stejně. Mm-hmm. A potom mám 8,10% další ten jejich Mad Monk. A to je na ten přesně ten tvůj vlastně účet, že jo, na Mad Monku. No. Mm. Tak abych to taky poflexil, tak na ten hlavní link tak mám necelých 12%, mám přesně 11,90. Pak na tom Alienwareu mám rovných 10%. Banner mám vzhledu to 3165. A přímo od té tváři Twitche tak 9,76% lidí pro kliku. Jako já jsem, já vám tyhle statistiky říct nemůžu, protože jsem se logicky neúčastnil, a takže jsem to trošku zanedbal, abych tak řekl. Na druhou stranu, co nikdy nezanedbám, je zpráva od našeho sponzora webautiškář.cz, to nejlepší o českém automobilismu. Uhu, okay. Já doufám, že se mě stane další linus jednou, víš?
ale... Kdo teď na ten web neklikne, tak tomu upadne zítra penis. Vaše každodenní dávka benzínu, wow, dožil nebo? Ne, to je, jenom abyste tušili, to fakt není žádný sellout, to je jenom proto, že je to web mýho velmi dobrýho kamaráda. A mám z toho ale... přesně nula, takže... Ale když jsme už u toho, jako, nechtěl bych nějakou optimalizaci, protože ten web je jako docela dost pomalej, co se tady dívám jako na ty věci, co by se dalo zlepšit, tak to vypadá docela dobře, tady třeba SPčko není vůbec definovat. Ale já myslím, že by to šlo jako, jo, nějaký business, když jsme udělali certifikáty dobrý, tady koukám i nějaké bezpečnostní chyby pár, ale jo, to by šlo. To by šlo. Jo, tak já vás pak spojím. Každopádně, abychom se vrátili zpátky k tématu, který píše ten Segway nic moc, ale na tom se dá pracovat, no tak ještě nejsem úplně Linus, no, ale to přijde. A... Tak, samozřejmě, že jde o reklamu. No? Peníze. Ano. A my děláme to samé ve firmě, vždy to děláš pro zisk, pro malého streamera, to je ale příležitost oslovit další lidi. Ber to tak, že já jsem díky tomu, když tady checkout projížděl streamery, mrknul na stream mrkve, mě zaujal, tak tu jsem, pravděpodobně jinak bych si cestu nenašel, ale myslím si, že lidi, co se takhle dostalo k menším streamerům, bude zrovna málo. Hele, určitě, to je právě pravda, jinak Asmunde, díky moc za, přečil jsem to mezmo dobře, Andimond, pardon. Díky moc za follow na tom Twitchi a na Discordu. Díky moc, že ti to zaujalo. Vidíte, jo, to je právě problém tady těch velkých streamerů, kteří jsou prostě v top 1,5%, jo. On prostě dostane follow, ani neví, jak se ho jmenuje, jak se jmenuje ten člověk, co ho followuje, jo. To je prostě... Tak prostě to je hrozný, vole. Tak já jsem to neměl otevřené to jméno, že? Tak já jsem se zaskrouvat, jako. Běžte radši followovat třeba Slampera, nebo Segatíka, víš. No jasně, jako. Jasně, no tak samozřejmě. Ale tak je to oboustranný, no jako samozřejmě, co jsme si řekli, tak ten hlavní marketingový vál, že z jejich strany je velký. To, že to naspamoval ten bot ještě ke všemu 10x víc, než by bylo zdrávo ze startu, je taky další věc, jo. Ale jako já myslím, že nikdo nebyl, že měl takový růžový brýle, aby se řekl, ty vole, udělám tady ze sebe tyhle trošku sellouta, a víš co, tak nebude vadit, vole, ne, však to není žádná pořádná reklama, ty vole, však samozřejmě, že to je reklama jak blázen, nicméně jako jak určitě Mrkev, tak Swampert z toho taky něco mají, že jo, a nejsme to jenom my, je to spousta dalších lidí. Já třeba jsem měl u sebe přímo Vojtěcha a jako od něho zůstali třeba 2-3 lidi určitě, jo, jako co se teďka vrací a pro mě jsou 2-3 lidi jako mega, jo, už si vezmeš, já mám třeba average těch 9-10 lidí, tak tohle je dost. Polovina stejnou, no. No jasně, třeba, a potom přijde třeba Patrik a řekne ti ještě, že OK, to je v pohodě, ještě tě nazdílí, jo. Ono, a i kdyby třeba k tobě ty lidi přímo nepřišli, tak ty, když se zúčastníš právě tady tohle z toho eventu, jo, tak seš jako kdyby v povědomí. Jo. On jako třeba je mnohem, mnohem lepší pro mě, než kdyby za mnou ty lidi chodili a dělali, že jsem někdo, tak aby mě třeba věděli, kdo jsem, ale nechodili za mnou. Jo, to se mi prostě přijde v pohodě. Já jsem byl jako na tom Discordu jejich a mě jako překvapilo, kolik nás tam jako oslovilo lidi, že to máme fakt jako super, jakože, jako, hele, já se nechci pokládat, nebo my se zavěřili, nechci pokládat, že jsme úplně nějaký bohové, nebo něco takového v tom, ale prostě jako, když ti přijde jako 10 zpráv, že vlastně váš setting je naprosto boží a ty víš, jak je to na hovno u tebe. Tak si říkáš, ty vole, tak ale to mají jako oni, jako, nebo jako... No tak to je v poměru, že jo, s těma lidma, kteří to prostě jen tak zapnou, nemají pořádný banner pod streamem, mají akorát dono button a zdár, jakože. Dono button. Hele, já nevím, jak pro vás, a zajímá mě jako názor diváků v tomhle směru, ale jsem rád, že jsi na to narazil, Segatíku, protože já mám takovou úchylku. Já zásadně, kromě tady té skvadry, kterou řekněme mám, kterou followuju, na kterou se občas koukám, tak mám tendenci projíždět takový ty opravdu maličkatý streamery, 0-2, řekněme. Taky se takovou chodí koukat, no. Mám dva, jakoby dvě věci, které mě okamžitě odradějí, ale okamžitě. Když nemá panely a jediný, co tam má, je donor button. Prostě je mi v podstatě jedno, jak tam nemá nic, to mi nevadí. Ale když tam má jediný obrovský tlačítko, donate, protože prostě bude to cool, tak to se mi nelíbí. A nebo respektive okamžitě vypínám stream, ať je sebelepší. A co se mi ještě nelíbí, tak je, když nemá kameru. Jo, já prostě mám problém a se streamama, který prostě nemají kameru, já toho streamera potřebuji vidět, aby mě zajímal. A na to bych úplně navázal, protože
Tohle se řešilo na Discordu a tohle se řešilo hodně na Discordu a já bych tomu chtěl říct svůj názor. Samozřejmě někteří se mnou nebudou souhlasit. Jinak, Noxville, Checkloud u nás byl, Checkloud nás pochválil, líbilo se mu to, dal nás do top 10, ale říká, že to není úplně na finále, protože za něho, podle jeho nějakého názoru a tak dále, by se měli oba dva streamovat tak 50 na 50 výkonu, jo, protože Sayuri není tak hyped jako já na těch streamech, takže on to považoval, že já to jako tahám a Sayuri jakože ne, takže on to bral jakože jste skupina, musí to držet oba dva, takže nás jako nedal do finále, ale v pohodě, dost nám to pomohlo, dost lidí nám dalo follow a tak dále. Zpátky k té otázce, ohledně těch kamer. Já jsem si pročítal celé ty podmínky a mělo to snad 8 kapitol, všechno jsem si to přečetl, protože já strašně zbožňuju podmínky. Čekám, kdy tam do podmínek někdo napíše, že musíš poslat fotky peněz a tak dále a lidi to odkliknou úplně, však klik, jdeme dál. A já jsem si to celé přečetl, měl jsem tam pár otázek, psal jsem přímo Michalu z Medmonku, ne Tomášovi, protože jsem měl dotazy k některým tím podmínkám, že jsem si nebyl jistý. Tam bylo jako, že nesmíš spolupracovat s třetíma stranama a nesmíš vlastně je propagovat, což jsem si říkal, hele, to by mohlo být problém, protože my máme streamy z her na hrdiny pod názvem Klan Zephyra, kdo nás nesedl na YouTube, tak určitě dejte follow Klan Zephyra, jo a tak. A my tam máme prostě sponzory. Máme tam sponzory jako Fantasy obchod, Mitago, zájmové weby a tak dále. Prostě jsme se s borcama domluvili, hele, vy reklamu nám, vy sobě a tak dále a prostě jo, proč ne? Takže tam máme prostě jako loga a tak dále. Tak spíšu tím borcům, hele, máme spolupráci s tímhle, nemáme sice za to žádné prachy, ale prostě máme to na tom streamu, protože jsme se domluvili, protože jsme se třeba známe, nebo prostě jsme za to dostali třeba zdarma knížky a tak dále. A pak tam mám ještě vlastně jednu firmu XPG, která nám jako dává komponenty, můžete vidět na sluchátkách obě dvě. A jestli to je prostě problém. A on říkal, hele, problém to není, je to orientované vlastně na ty lidi, kteří by propagovali konkurenční přípravky na zvýšení výkonu. To tam mají, myslím, psaný, ne? Že tam je jako něco, ne, že ne, není tam? Já přečnu přesně ten bod 6.4, jak je definovaný. Já si tady jenom najdu. Já než to mrkev najde, tak když tak Teroku, hoď prosím ten mrkův YouTube link do chatu. A koho by to zajímalo, tak tady je potom linky na můj YouTube, kde najdete záznamy, ale jako těch streamů, nic jiného tam není. Ale toho, ten Klan Zephyra je opravdu zajímavý content. Jakože je to opravdu, pokud máte rádi dračák, tak by vás to mohlo zajímat. Je to super, plánujeme změny. Je to super. Je to super, plánujeme změny, vole. Tak to asi není tak super. On ví, jak to prodat. Ale co se týče těch podmínek, protože jsem vocas, tak to nemůžu najít, tak mi dejte ještě chvíličku. Vole, to není možné. To není možné. Máš to v mailu. Já právě... A co, že hledáš ty podmínky, nebo? Ty podmínky, no. Tady bylo přímo tlačítka. Ne, to tu někde musí. To mi nedžibejtnete. No, než to najdou kluci, čau trčáku. Každopádně určitě to mělo dopad i na malý streamery, kterým to přineslo nějaký viewership, nějaký... Respektive měli jste možnost objevit tyhle ty lidi, o kterých byste v životě neslyšeli. A to je rozhodně dobře, to je obrovský přínos. Jo, to tady psal, myslím, Andimont právě. A to je obrovský přínos týhletý soutěže. Ale myslím si, že tam byla až moc braná taková ta stránka a pojď, musíš to vyhrát. Že možná to bylo jenom komunitou, možná jsem to vnímal jenom já, ale že lidi nebyli schopní si uvědomit tenhle ten vedlejší benefit. Já nevím, jak to vidíte vy. Mám ty pravidla. Koukám na to, no. Koukám na to. Dostaneme se k tomu, aby se nás ukončili moji otázku, co ty na to. Hele, tak chceš si ještě ten bod 6.4? Tak povědej. Hele, bod 6.4 pojednává o tomhle. Soutěžící nesmí během soutěže žádnou formou propagovat produkty a značky třetích stran, zejména ty, které by mohly kolidovat se zájmy organizátorů nebo jejich partnerů soutěže. Což tam byl právě Dell a Alienware. A ten, to je vlastně jako hardwareová společnost a XPG taky, že ano. Proto jsem na to... Jo, tak to jo. A ve výsledku to potom vlastně bylo jenom na ty pilulky na čůro, no. No, já jsem si to právě myslel, že původně to fakt bylo jenom jako na ten energeťák, že bys třeba měl, já nevím, konkurenci jako třeba, no, že ten Instinct je třeba, nebo Red Bull, nebo takhle. Ale ono, jestli jsi to myslel, a jo, je to možný. Red Bull myslím, že problém nebyl, protože to říkal, čekal jsem se s ní chvíličku bavit, že Red Bull by problém nebyl, protože to je jiná skupina. Aha, jasně.
Takže to je jako Godlike a další. Teda... Ale já přesně nevím, kdo byl jako konkurent pro mě, ale asi nejvíc ten Instinct, jo. Takže tak, jo. A my jsme mluvili ještě o ty webkameře, protože to je věc, na kterou hodně si lidí stěžoval. Ty jsi říkal právě, že když někdo nemá webkameru, tak to prostě vypínaš a nezajímá tě to. Mm-hmm. Protože to pro tebe je neosobní? Nebo... Přijde mi to hrozně neosobní. Já teda na svůj obranu musím říct, že to není o tom, že zapnu stream, vidím, že ten člověk nemá kameru a okamžitě to vypínám. Jo. Spousta lidí, včetně mě, dělá to, že na různý cinematiky a podobně to ujíčko toho streamu skrývá, protože prostě překáží zbytečně. Ale když vidím, že ten člověk nemá kameru, tyhle lidi, kteří nemají kameru, tak obvykle ani nemluvějí, tak je to pak let's play a nemám nějak důvod se na ten let's play koukat. To se potom můžu zapnout jakýkoliv let's play na YouTube, což jsem nikdy nedělal. Dle mého, když nemáš webkameru, tak to musíš hodně vynahradit tím hlasem, protože ty výrazy taky dělají hodně. Ale to je právě věc, na kterou si hodně lidí stěžovalo, že neměli webku, protože to v pravidlech nebylo, musíte být vidět, jo. A někdo potom na to upozorňuje, hej, ale to tam fakt nebylo, protože to bylo tak, že čekal procházel ty streamy, on to dělal sice veřejně, někteří to dělali soukromě, ale on to dělal zrovna veřejně. A to bylo, klikl na stream, nebyla webka, nemáš webku, končíš a šel dál, jo, prostě ani sekunda a prostě byl si pryč, jo. A potom měl lidi, a to byl třeba člověk, co měl třeba 40 lidí, jo. A pak si prostě na tom Discordu stěžoval, že hele, jako, neměl jsem webku. Neměla, nevím, kdo to přesně už byl, to je jedno. A prostě jsem se tam nedostala, chápu, jako se nebo se tam ještě nedostala, ale nebo to v těch podmínkách. Což na jednu stranu chápu, ale co mě zarazilo od ty osoby za větu, že říkal, já nevím, jestli to byl chlap nebo ženská, mě se tam psalo hodně lidí, takže mi se to trošku plete, ale dejme tomu, že to bude to. Tak ono to říkalo, že nemám zapotřebí, aby se na mě lidi dívali, jo, aby jsem se nějak ukazovala. Což mi přijde trošku divné, protože říct takovou větu, tak bych to od člověka automaticky jako nedal do postupujícího finále. Jakože člověk si řekne, nechci se ukazovat, nechci se nějak jako propagovat, tak kam hned končíš. U mě by si prostě skončil, protože ta soutěž je propagace. Hlásíš do soutěže, co je tvář Twitche. No právě, že tam bude to nějak propagovat. Jo, jasně, takže... To je právě to. Jako já mám spoustu třeba YouTubeových kanálů, kde pro mě není důležitý ten zjev toho člověka a nějak se u toho prostě tváří celkově. Pro mě je důležité ten hlas, jak to za sebe sype. Jo. Prostě spoustu takových sypačů, jako třeba i Lyric, jo. A nebo třeba ještě donedávna, ono už je to asi docela dlouhá doba, jestli sledujete Call Me Kevin, youtuber, prostě co dělá hry a vždycky to má nějakou třeba Simsy a I'm playing Sims, but něco. Jo. A ten týpek strašně dlouho neměl webku, ale prostě ten jeho hlas a to jeho podání, ten jeho střih a to všechno, to je prostě úplně tak na topku udělaný, že vůbec jako nepotřebuješ vědět, jak ten týpek vypadá. A ve finále opravdu pro mě to bylo lepší bez té webky, protože to, jak on se směje a to, co mě to dává za energii, já si představuju za tím týpka, který se tam svíjí v křečích smíchy, ale to vůbec právě není pravda. On má jako ten, jako směje se u toho, ale ne tak, jak já jsem si ve skutečnosti představoval původně. Jo. Jakože stream je trošku něco jiného, ale zároveň si myslím, že jako jo, je to tvář Twitche, ten člověk by webku měl mít, ale tak ať to sakra dají do těch pravidel, jo, jako samozřejmě. Jako, asi to nějak jako z logiky, asi... Tak jako jo, určitě z logiky věci bych tam tu webku samozřejmě asi vyžadoval, nicméně to tam nebylo a na první dojem je to těžší, ale rozhodně bych těm lidem tu šanci dál, jako třeba na to nemají prachy a chcou strašně jako mít tu možnost, víš co. To jo, jako máte pravdu, že když se pojádáte na ten YouTube, já bych teda osobně rozlišil vody a čistě videa a živý streamy. Protože, já nevím, já třeba hrozně rád sleduju Let's Game It Out. Asi znáte, no, neznáte. Protože Josh je magor prostě, jo. Ano. A ten člověk, mě je úplně jedno, jestli má nebo nemá webku. Tam jsou super ty nápady a to, jak on to komentuje. Bomba. Ale já si myslím, stejně že jako, Stejně jako... Jo, takhle. To se moc nepovedl. Stejně jako... mám hrozně rád Soviet Womble, jo? Soviet Womble je fantastický. Jeho bullshittery série jsou skvělý. Ale když si ho zapnete na streamu, tak ten člověk tak dobrý není prostě. Jo, ten má ano. Ten to má jako vedlejšák prostě k tomu YouTube. A myslím si, že tam tomu třeba hodně pomáhá i ta kamera. Tak něco na YouTube on to má postavený obdobně jako dřív třeba Agraelus, typu nejsem vidět, jsem hrozně tajemnej. A na tom YouTube to funguje, ale na tom Twitchi not so much. Teda aspoň no, podle mýho. Tam právě je o tom, že ten YouTube si prostě pustíš prostě třeba na mobilu a tak, jo, prostě neinteraguješ s tím člověkem, pokud se bavím o videu nebo streamu, a o tom streamu interaguješ s tím člověkem, díváš se na ty výrazy a tak dále, takže tam trošičku tu kameru jako očekáváš, protože máš nějakou tu interakci s tím chatem, záleží kdo jsi samozřejmě, a trošičku to očekáváš na tom YouTube úplně ne,
Takže ta kamera tam dle mého může být do počtu. Když už si zmínil toho Joshe, tak Josh je prostě jediný člověk, který prostě... jak se jmenuje ta hra, prostě ten, jak tam stavíš ten zábavní park, Theme Park, nebo jak se jmenuje... Nebyl Theme Park, to je... Planet Coaster, nebo... Planet Coaster, ano. Jo, tak prostě z Planet Coasteru udělá prostě jako vraždící hru, kdy prostě se bojíš normálně do toho parku vejít, jo. Kdo neviděl to video, tak si to určitě puste, protože to je největší masakr, prostě udělat kanon na střílení lidí na město, to chce kuráž. Určitě, ale zase se podívej, kdyby zase ten Joshův styl by byl extrémně nudný, kdyby byl na Twitchi. V tuhle chvíli by měl tisíce diváků. Už proto, byl, že je na YouTube obrovský. Ale ten jeho stream by byl hrozně nudný, protože takhle, jak on komentuje a takhle, jak to je sestříhaný do akčního celku, zvládneš udělat na tom YouTube. Na tom streamu bys musel ukazovat i celý to budování. A to zase taková zábava není. Protože já jsem mu psal i zprávu na Twitteru a on mi odpověděl, live goal. Jo, a jde o to, že on třeba, když točil tu sérii s Astroneerem, to video, jak prostě posrat Astroneer, jak prostě nechá explodovat celou planetu, protože co jiného dělat, než týden farmit písek na dynamity a potom celou planetu posypat dynamitama samozřejmě. A on to video, které má asi 20 minut, dělal přes 2 týdny a on dělal to, že rozkopal celou jednu planetu, nafarmil písek a pak druhou planetu posypal TNTčkama. A to dělal prostě 2 týdny, prostě on ty videa dělal dost dlouho na to, aby z toho vzniklo 20-minutové video. Jo, a to prostě na streamu neuděláš. To neuděláš, no. Ještě tady Andimon píše ohledně webky a vizuálu na první pohled. Stejně řešíme CVčka. U CVčka, a to je super poznatek, tohle se mi extrémně líbí. U CVčka máš 5 vteřin čas zaujmout, aby si ho personalista vůbec přečetl. Stejně tak u Twitche máš 5 vteřin, aby člověk vůbec otevřel tvůj kanál a mrknul na tebe. Jo. A to přirovnání pro novýho viewera, si myslím, streamu se CVčkama je úplně jako platí jednak jedný. Já když pošlu někam CVčko, který bude v podstatě jenom wall of text, tak to ten personalista takhle vezme, řekne, co si dělá prdel, ne blbeček, a zahodí to. To bude těch 5 vteřin přesně tohle ta věta. Dáváte do CVčka fotku? Já jsem dával vždycky. Nikdy. I když nebyla podmínka, tak já jsem vždycky přikládal fotku, aby mě poznali. A vždycky to bylo ku prospěchu věci, protože to bylo vždycky na chodbě. Vy jste ten. A prostě už věděl, protože já mám tak prostě typický face, který prostě podle ty fotky už v té řadě poznáš, jo? Nevím proč, ale já jsem tam vždycky fotku dělal, ale vždycky to bylo ku... Ale já mám problém. Já se divím. No, já mám jako problém s CVčkama. Já jsem použil asi jenom 2x v životě. Nebo jednou, nebo... Já, ono to bylo přesně opak, on mi většinou psal ta firma, jestli nechci pracovat u nich. No, já jsem měl právě taky tady takový štěstí, no, že jsem většinou šel na jistotu, tyhle. No, právě, že to bylo jen takové. Já to jako do CVčka fotku dávám od té doby, co mám jako v podstatě profesionální fotku, do té doby jsem nedával, ale fakt, že já jsem taky posílal CVčko asi 2x v životě, možná 3x, jakoby, a... Jinak jsem vždycky šel tak jako na doporučení někam, takže jako tam je to dost těžký pro mě jako říct, no. A já nejsem zrzek, jo, když tady vyholíš trošku pleš, tak vidíš, že tady je hnědá barva, jo. Já takhle, čau Venceslausy, řešíme tvář Twitche, ono se chytneš, chvilku poslouchej, jo, vidíš. A já takhle jako ještě trošku mimo taková jako zajímavá storka, my když jsme vybírali lidi, když jsem pracoval v kině ještě, tak přišlo CVčko, docela zajímavý, jo, a já jsem 8 let pracoval pro Sinestar, že jo, bylo hrozně zajímavý, že takhle holčina poslala CVčko a druhý soubor byla ta její fotka, no, otevřeli CVčko, to bylo jako bez fotky logicky, že jo, jo, zajímavý, a otevřeli jsme tu fotku a ona to byla nějaká šílená fotka ve 4K, a v podstatě byla vyfocená ona a v pozadí racek. Ale jak se vám to otevře na tom monitoru, tak se přes celý monitor otevřel obří racek. Tak jsem na tak koukal, říkal, tyhle, dělá si ze mě prdel, nebo jako se k nám hlásí racek, nebo co, pak mi to až cvaklo, že jo. Ale prostě, bo otevřeš fotku a první, co vidíš, je racek, no, tak to prosím nedělejte, jo. To by mě ani nenapadlo, člověče, to píše sám život, je. Ne, já mám většinou,
zkušenost, že když jsem probíral jako životopisy, protože já nevím proč, ale vždycky, když jsem byl ve firmě, tak jsem byl vždycky pověřen tím, že jsem měl vybrat nového zaměstnance, protože většinou jsem skončil na pozici vedoucího designu nebo něčeho a vždycky, hej, ty tomu rozumíš, ty vybereš si svého nového prostě poddaného, který bude prostě makat po tebe, říkám. Poddaného, poddaného, ve městě tam chodí. Takže mi chodí na ještě je to ženské jako z personálně a říkám, protože ona jako to bere z nějakého toho personálního hlediska, já jsem to bral jako z nějakého toho zkušení s ním, co ten člověk umí. A prostě, jo, tak jsem to probíral a prostě kolegové vedle stáli a jenom tam viděli ženské jméno a všichni se sepěli, má fotku, vždycky prostě pokaždé, jak viděli ženské jméno, tak se sepěli jak buchy, na med normálně, to bylo pokaždé, ukáž, dělej. Říkám, já nevím, ona tam nemá fotku, tak ji najdi. Říkám, ty vole, nebo tady nebudu hledat její fotky, ne? Jak by teda, když jsme teda u tohohle, jste docela zajímavý si o tom pobavit, jak by podle vás vypadalo ideální CV, kdyby třeba mělo proběhnout teda ten další ročník, tak jak byste to udělali? Byly nějaký názory, že by se mělo využít to video jako introduction na kanál, nějaký to 30 vteřinový, že jo? Tak jako jestli by to třeba bylo úderný dostatečně, nebo co byste jako zlepšili na to? To by mě fakt zajímalo. Jak by vypadalo no. vaše CVčko na váš kanál? Co by se tam dělali, jak by to jako bylo strukturované? Já jsem se k tomu chtěl dostat, co jsou vlastně ty nápady na zlepšení toho příštího ročníku. Jedna z těch věcí by, jako ono tě nic nebránilo to video tam teďko mít. Jo? Jasně, někteří, od málo lidí to napadlo, víš, jako nebyl to ten impuls dostatečný. Mě prosím bránilo. Já jsem extrémně líná, takže... Ale nebo víš co, Modroga by mohl pustit naše původní intro představovací video. My jsme tam to video měli, ale tím, že jsme smazali všechny videa, tak to prostě šlo i s ním, jo? A jo, takhle. A už jsem o tom nenahrával, protože jsem si říkal, je starý a ještě byl pod starým názvem, tak jsem to úplně neřešil. Ono tam sice bylo, neměl jsem ho přilinkované. Já ho klidně hodím do chatu. No hoď, to se můžeme podívat, to může být dobrý vzor. Hoď to určitě, tam. Já ho najdu. What? Počkej, kde je to video? Hm? A to vajtlo. Ne, moment. Počkej, musím otevřít svůj kanál. Musíš já jít divadlo, musíš tam přehrát, co tam bylo. Ty vole, tak to bych si nedal, jako. Hele, já si, než to mrkev najde zase, ostatně, všimněte si, že dneska to je takový jako čekání na mrkev. Bychom mohli možná sepsat nějakou knížku podle toho. Ale... No to. Výborně. Počkej, a mi to zmizlo. YouTube, vole, děláš si prdel. Já osobně si myslím, že by tam opravdu mělo být nějaký předvýběrový kolo. Nedávat nutně nějaký jako brutální pravidla, ale prostě udělat nějaký předvýběr. To je možná právě ten měsíc, víš, jako ono se říká, jak jste to tady podotknuli, že nejlepší je udělat marketingovou takovou kampaň hodně údernou, nicméně kdyby se to právě udělalo úderně až ten poslední třeba fakt týden, jo, maximálně ten týden a půl, a ten měsíc, nebo teda ty dva týdny předtím, by se dělalo přesně tohle, to chápeš, a už by potom aspoň na ten týden a půl se vědělo, kdo tam bude, jo? Že by tam byl nějaký ten předvýběr, aby to podle mě pomohlo, že jo. Protože je spousta těch neobjevených potenciálně velkých kanálů, jo? Který tam mají něco nabídnout, tak mohlo by se to udělat takhle, aby na to měl každý dostatek času, že? Mám to video? Ukaž to. Pošli ho na chat. Až to Mondrugar pustí. Ale ještě jak jsi nareagoval tady, protože ono v tom, tam byl už, tenhle ročník tam byl formulář na registraci lidi, takže si už věděl, kdo se hlásí, nemusel jsi to náhodně překnout, jestli jsi někoho viděl, neviděl a tak dále. Ale co bych tam dal, když vysíláš, když jsi živě, protože hodně lidí třeba jel do 8. A já už jsem byl automaticky out, protože my začínáme mám prostě 8 a k nám se už nedostali. Třeba. Mm-hmm. Jo, že prostě bys viděl, jakože ty vole, to máš formulář a toho člověka jsem neviděl, kdy vysílá prostě. Samozřejmě na našem kanálu to všechno máme napsané, ale mohlo by to tam robit. Tak já to jdu poslat Mondrugarovi, jenom Mondrugarovi. Tak mi to pošle na Facebook nebo někam, já nemůžu přepnout ten Discord. No tak jak se jmenuji, blbečku. Vím, jak se jmenuješ. Na Facebooku mám 3 přátelé, z toho jsou všichni škaredí. Nice. Dej jsem to už. Tady je. No jasný, vole. No, jediný mít prostě... Jako, ne. Prostě otevřu Messenger prostě s Mondrugarem a prostě první fotka, která na mě vyskočí a nemám to na poslat, jako. No dobré, tak to uvidíš, já ti pošlu tu zprávu a uvidíš na tom Facebooku, co jsi mi poslal. Jako, já nevím, kdo to je. To je Svampér, nebo kdo to je? Ne, to je...
Tak mu musí ještě radit žena, ty vole, to je, to, je, to je Itori tohle, to je prosím jeden... To mě nepoznáváš nebo co? To je prosím jeden z emotů, který máme prosím, jako na Discordu, no. Pošle takové hovno mi, jo, jako první, než když čau, ahoj, on prostě pošle Itoriho z pandí masce. Ano, Itori, proč ti poslal jako první zprávu? Já mu píšu, čau, jeb tam emot s Itorim, vole, tak. Dobré, můžeš to pustit, já už jsem ticho. Je to 4 roky staré video. Počkej, já se musím ještě jako nastavit. Aha, tak 4 roky. Je to ještě tady názvem, ještě jsme streamovali bez webek a... Nebo možná, nevím. Cybercraft. No to jo, a tam budou úplně, tam budou ale cringe klipy. Tam budou cringe klipy. Ale ty vole, já se taky nevím, já minul asi moc daleko. Počkej, teď to mohu možná pustit jako na stream, co? Já jsem ready. Já se jdu taky podívat, já jsem to dlouho neviděl. No dobře, děláme si z vás srandu. Já jsem Sayuri. A já jsem Mrkev. A společně s naším kocourem Zephyrusem tvoříme Cybercraft. Hrajeme různorodé hry, které nás baví, jak známe, tak neznáme, které společně vysíláme na Twitchi a snažíme se vás zbavit. Hrajeme sami, spolu i proti sobě. Prostě ti Mrkev natrhnu zadek. No to ne. Jo. Ne. Nenajdete u nás jenom hry jako LOLko, CSko, Hearthstone, Dota a další, které jsou většinou na Twitchi, ale spíš málo známe indie hry, retro a třiáčkové tituly. Zde je krátká ukázka zábavy, kterou u nás na streamu najdeš. Představ si, že jede šalina, ona se sekne, tak jede za ní druhá a udělá. Pojď sem. Takže to je socha, to prdele. A šup. A šup. Já mám ptáka. Já mám dva ptáky. Já mám tři ptáky! Co to? Jak tam moc kapala? Uhas to něčím. Ne! Nemohu do kotlík! Teď tu poletuchu sejmi. No. Hej, ale fakt moc vlhnu, Sayuri, to není dobré. Jefe, já taky! Dělej! Líbilo se ti to? Tak doraž na stream a odkazy máš v popisku videa. Ale to je docela dobrý, jako bez prdele. Pořád to je dobrý, si myslím. Pořád to je dobrý. Jako... Já myslím, že to je dobrý. Je to minimálně poplatný svý době, jako jo. Pátky dobrý, no. Určitě. Jo, jako... Je to zajímavý intro, nebudu ti lhát tady do kamery. A na dnešní dobu je to cringe jak prase. Ale myslím si, že i to je ta část, která je schopná jako zaujmout. Určitě. Kdybych to dělal teďkom, tak ti pošlu ještě jedno video. Dobře. Dobře, pojďme, content, vole. On je problém trošku v tom, že tady to je, tady to vyžaduje nějaký skill v tom, aby si byl schopný dát dohromady video. A já třeba jsem v tomhle směru úplně mizernej. Jako fakt vím, že toho nejsem schopnej. Bo. To víme, no. To je jako poutávka na hibábo. Obsahuje asi nějaký dětský pořad, co? Pojďte se s námi bavit, pojďte se podívat do našeho světa. Tak jo, mě to docela přišlo v pohodě. Já nevím, takový prostě, hej, chceš vidět prostě family friendly Twitch kanál, kde se jako nedějí ještě úplně family friendly věci, to s těma ptákama bylo dost dvousečný, ale dejme tomu. Jo, jako v pohodě, mě to přišlo jako v pohodě. No, už mě to neurazilo, nebo tak. Je růžovej teďkom. Od mrkvičky po žížalu hrajeme si s písmenky, no. Děkujem za follow. Děkujem. Za follow. A follow. Díky moc. Tyjo, kde to je stažený, ale? Kde to najdu? Je to něco novějšího teda, nebo? Hej, ne. Hele, je to ještě starší? Ne, to není naše video, jo? A jo, takhle. Teďkom jste se dělali úvodní video. Kam to mám poslat? On má, kdo to má z těch streamerů teďka, ty vole? Myslím, má to táta Janek na streamu, ty vole? Nějaký upoutáv. Já nevím, kam ti to mám poslat, jako... Ale je fakt, že prostě tohleto video, tohleto video, i kdyby to bylo jenom sestřih klipů, tak je podle mě docela dobrá taková jako gateway, taková ta hlavní
takový ten hlavní předvýběr, no. Mm. Tak, už na to. Hele, z mobilu jsem si to poslal Sairi na Discord, z toho Discordu jsem to stáhl k sobě. A přidal jsem tomu tajnou příponu, kterou neznáš, takže já jsem ti tam rovnou dodal a teď ti to rovnou posílám na Instagram, teda Instagram, na Facebook. Ty vole, propojenost jak svině. A co říkáte na to video, čete? Myslíte, že dobrý na 4 ložky zpátky? Já myslím, že dobrý jako. Kdybych No. Tak by to vypadalo tak, jak jsem to poslal Mondrogerovi. Já když se podívám, co jsem 4 roky zpátky dělal třeba na YouTube, no tak je to úplně top, ty vole. To jako... Family friend byl hraje ten... No, to je ono! Jste ready? No, můžeš, no, dávej. A už si klidíte na stream, už je to tam. Okay. Tak to bych to udělal, vole. Musí tam být efekty prostě. To je, ty vole. Prostě... OK. Prostě trailer by, můj trailer se Sayer by dělal, režíroval Michael Bay. Prostě bylo by to jasný. Já bych čekal, že z té flešky nakonec vyletíš ty a řekneš pojď na stream nebo něco takového. Ale já jsem možná až moc velký boomer na Twitchi, jo, ale já si reálně myslím, že to první bylo lepší. A tohle... to kombinoval. Jakože bys... Hej, prostě, jo, záchodní a teďka, z toho by se vyskočil a teď ty klipy začaly jít. Prostě úplně takový úvod, ty vole, no. Muselo by tam jít hlavně všechno ve World Art, jako ty nadpisy a tak, jak to má teďka třeba Mikýř, to je velká věc. Já si myslím, že bys třeba, nevím, mohl tu flašku místo do záchoda hodit do kocoura, nebo něco takového, víš? Ne, to ne, vůbec to by přišla peta, to bys dostal banán. Na samou stranu bys se mohl rovnou spojit s lidma, co dělají postal a mohl bys to jako, rozumíš, jo? No tak takhle bych si představoval svoje CVčko, jo? No tak to je pěkné. Jako, že bych jim tohle poslal, jo? No jasně. Vyskakovali jsou ty zkušenosti prostě z toho záchoda. Mám toho tolik, že to rozervám vám okno. Já si fakt jako myslím, že minimálně dobře, tohleto video, ačkoliv hezký, tak si myslím, že by měl být nějaký předvýběr na základě toho, třeba fakt pošlete nám klip, pošlete nám 30 sekundový cosi. Blbý je, že to vážně, nebo že to zase jakoby nějakým způsobem prodlužuje tu soutěž. A teď se právě dostáváme k tomu, jestli se... No, jako, jo, takhle, pokud bys to postavil jenom na tom, že si ty porotci pustějí tenhle ten jeden klip, ano, tak pak tu soutěž prodloužit nemusí, ale pokud by tohle to bylo ještě předvýběrový kolo, tak se dostáváme k tomu, že by ta soutěž měla, jak říkal Segatíka Swampage, že by měla trvat měsíc a víc. Já si právě nemyslím, že by to mělo takhle dlouho trvat, to je právě to, co si celou dobu myslíš. Ale já jsem říkal, že to nepodporu, nebo jakože ne, že nepodporu, ale nemyslím si, že by to mělo trvat měsíc. Ok, tak... To furt dáváš, ale to říká právě jenom Cigatíka. Klamper, ty vole. Ale jenom vádím věci na prvou míru, že jo? Povídej. Jako z nějakého důvodu to mám spojený s váma dvěma tady dole, jo? Ale je fakt, že třeba Swampage se jako v podstatě nevyjádřil k tomu tý tváři Twitche, tak... Jako řekni nám svůj pohled na to, jakožto člověka, který se vyskytne celé 3 vteřiny. Jo, tak ty 3 vteřiny byly to skvělý, no. Ne, jako celá ta soutěž byla jakože za mě fajn, jako jsme zmínili na začátku, tak skvělý marketingový, že tak, máš 600 kanálů, kde máš svůj banner na ten svůj produkt, kde prostě několik dalších tisíc lidí má povědomí, že jo, ten přímo Mad Monk, že jo, v tomhle případě. A jako po téhle stránce super, ale nestihneš za ten týden, nebo jak dlouho to trvalo, týden, že jo? No. No, týden. Yes, myslím. Ta fuk. Nestihneš prostě schlínout všech těch 600 kanálů, abys měl prostě nadhled o těch všech lidech, takže v tomhle ohledu, jo, mělo by to být o trošku delší, ale ne ten měsíc. Reálně,
Ráně 2,5 týdne. Hele, kdybys měl ty klipy, tak si myslím, že jednak, nebo to video minutové, tak prostě máš minutu, zajímá nás. Protože hodněkrát bylo tam jmenováno, že důležité je, jestli zaujme první pohled, jo, první dojem, jaký máš toho streamera. A prostě když nezaujmeš, tak prostě, ale byl tam prostě problém, že prostě si přišel k někomu na stream, měl loading obrazovku, byl zrovna na záchodě, byl pryč a prostě jako prostral si takzvaně svou chvíli, jo. Jasně, to je právě to, a ten člověk už se potom třeba nevrátil, že ty jsi mohl být sebe lepší a ty jsi mohl být pryč a hotovo. Ano. Nebo to byly i případy. Byly to i případy, kdy právě jeden z těch porodců přišel, že na ty streamy, viděl danou hru a řekl, to mě nebaví, jdu pryč. A už se tam taky nevrátil. Přitom ten streamer má, že jo, potenciál, měl tam, měl tu svoji výřečnost, měl své charisma, ale tímhle to ztratil. Tím, že streamoval špatnou hru. V úvozovkách špatnou. Bylo to tak, bylo to právě. A právě si myslím, že by s tím videem to bylo, všichni máte stejnou šanci, máš minutu, zaujímí mě. Reálně, kdyby se přihlásilo 600 lidí, tak to máš 600 minut. Když to podíváš 60, tak to máš 10 hodin. Claudio 3 dny. Po 10 hodinách, nebo možná i víc, jako. Tak tohle máš svrknuté za 3 dny úplně v pohodě. Jo. Vem si, že máš minutu, pak si k tomu dáš nějaké ještě vyjádření a dokážeš nějak udělat první filtr třeba nějak. Jo, aspoň. Chápu, že hodně těch videí může být třeba dost podobných. A co bych možná mohl vidět problém, tohle je trošku jiná disciplina. Udělat minutové video se stříhádou nebo něco s tím udělat, tak je trošku jiný skill, než dělat stream. Takže třeba poslat jenom třeba klipy nebo něco takového, třeba 2-3, jo. To si protože právě myslím, to si právě myslím, že by měla být ta cesta. Spíš poslat nějaký nejzajímavější klip, než poslat jako sestříhaný video, protože dostáváš se k tomu, že ne všichni umějí stříhat videa, ne všichni mají ten software, ne všichni s tím softwarem umějí a naučit se takovouhle věc není otázka v 10 minut. Dovedl bych si představit, že kdyby se dělala tvář YouTube, tak tam by se měla posuzovat kromě té zábavnosti i nějaká ta vizuální stránka toho klipu. Jenomže ve chvíli, kdy ty bys jim řekl, OK, buď pošlete sestříhaný nějaký takovýhle video, anebo nám pošlete dva klipy, tak automaticky dostávají obrovskou výhodu lidi, jako seš třeba ty, oproti lidem, jako je třeba, nevím, Iverit, Svampér. Jo, já nevím zase, jak moc, protože Segatík říkal, že tvořil nějaký content na YouTube, ale Svampa o něm nevím, že by něco takového dělal. A takže v poslední době rozjíždím s mým divákem a zároveň kamarádem, tak rozjíždíme sestři ze streamu, jeho edit, můj content, takže dáváme dohromady a snažíme se jako tvořit, ale dřív jsem nic takového nedělal. No a ve chvíli, kdybys dal tuhle tu možnost, že tam ty lidi ty videa můžou upravovat, tak tyhle lidi dostanou obrovskou výhodu, protože ten vizuál, ať chceš nebo ne, můžeš říkat, že jsi brutálně nestranný a tak, ale ten prvotní vizuál se ti už prostě pod kůži dostane. Jo, mm-hmm. Takže tam se držím u toho, že by to museli být jenom ty klipy, protože jak to píše, skill stříhání videí na Twitchi vůbec nepotřebuješ. Právě, je to prostě jiná disciplina, takže ono jako fajn, jako bonus, ale jako abych to dával jako podmínku, tak je to hodně vyřazující. Hlavně ono by jim to ani moc nehrál do karet, že by si takhle vyřadil strašně moc velkou audienci, že prostě ty lidi, kdybych tam 600, ale třeba jenom 200, jo, tady kvůli tomu. Ale nemůže to být vyloženě sestříhané video, ale může to být, hele, zapnu si OBS, tam je spustit to ukládání, jo, nahraješ prostě nějaký 60-sekundový vzkaz a to stačí, jo, nemusíš to třeba střílet, stačí to tam nahrát takhle, jo, prostě to nahraješ i z mobilu reálně, však ty vole, aj Babiš dělá videa na Facebook z mobilu, takže. No, to vypadá, že. Zase na druhou stranu, tam zatím stojí obrovský PR tým, jo, jako. Jo, ale zase si říkám, chceš, aby tě propagoval jako někdo, kdo si neumí třeba nějaké věci třeba jenom zjistit, nějaký negramo. Nemyslím s tím stříháním videa, jo, ale jako třeba jenom nahrát 60-sekundový vzkaz třeba, jo, právě jenom v tom OBSku, to si myslím, že zvládneš úplně v pohodě. Zapneš recording, šup, zapneš, vypneš a máš. Jo, nemusíš ani stříhat právě. Prostě uděláš offline stream takzvaně. Jo, vyloženě by tam muselo být nějaký pravidlo, jakože no edit prostě. Myslím. Aby jo, zase nezvyhodilo ty, co umí s tím editem, že jo, tak píše takový terok. No jasně, no.
Tam možná jako kdyby to chtěli udělat nějakým, nějakým jako brutálním způsobem, tak mohli udělat nějaký svůj RMTP server, na který to musíš vyloženě odstreamovat. Jasně, můžeš si to rozmyslet, nahrát nebo nastreamovat tam jiný video, ale jo, jako už je to jako hodně overkill, to si jako uvědomuju. Zase na druhou stranu bys zabránil jakýmukoliv podvádění v tomhle směru. Záleží. Takže se shodneme na tom, že to je prostě velký plus to mít na kanálu, že když tě někdo takhle na první dobrou uvidí, je dobrý, že to tam máš, jako pomůže ti to, ale není to podmínka, protože to by každý nemohl zvládnout. Tak... My se o tom bavíme zase, jak čtyři úplný streameři. Tak jasně, Noxville, šlo by to obejít určitě. Ale co na to diváci? Máme tady chat plný lidí. Když takhle přijdete někam na YouTube kanál nebo na Twitch kanál a vidíte tam to o video, protože tam jako jak na YouTube, tak na Twitchi je nějakým způsobem možnost si to upravit, ačkoliv nemusíte třeba. Láká, nebo koukáte na to video, protože já když to beru za sebe, tak já tyhle ty jako welcome videa automaticky skipuju. Jo, ale... Já jsem brutálně zvědavý, já se podívám na sebe menší hovno jako. Dobře, takže Mrkev kouká, Swampert skipuje a Segatík. Skipuju, nekoukám na to. Většinou jdu na jistotu a když vidím třeba nějaký thumbnail, tak spíš proklikávám video, než abych se díval na úvod, že jo? Nebo prostě koukám na stream, než abych se koukal na úvod, jo? Když prostě přijdeš na YouTube, jo, otevřeš ten kanál, tam můžeš nastavit jako video pro neodběratele, které se můžou přehrát. A když prostě tam přijdeš a začneš na něho řvat něco ve smyslu, hej, ty nepřepínej ten tab, poslouchej mě chvíli, a prostě ho hned zaujmeš, tak ho máš. Tak je to, že zase sto lidí se chutí, no, na mě to vůbec působí. Tak záleží, jak se chceš prezentovat, že samozřejmě. Jo, jako někdo chce toto, někdo chce toto, tak samozřejmě kvůli tomu máš potom ty lidi, kteří na to koukají nebo nekoukají, že člověk, který má rád drama, tak nebude se dívat na člověka, co si staví v The Sims rodinu, že? Protože... Ale třeba potom pomocí té rodiny vyvolá drama mezi nějakýma rodinama další. Drama v Simsech, ty vole. Myslím, že pode mnou se rodí další Josh, vole. Ale jako... Josh je velký vzor, jako už dlouholetej. Kolikrát jsem vytopil kolony, ale nevím proč, ale vždycky jsme hráli Oxygen Not Included, tak záhadně vždycky jsem utopil Mondrogara. Nevím, jak se to vždycky stalo, ale vždycky jsem umřel ve vlastní sračce. A pak tě vytopil bazén, protože jsem prokopil nějakou stěnu. Prostě pokaždé si skapal s Kudanem prostě v tým bazéně a tak, no. V Rimboru jsem taky vyvraždil celou skupinu úspěšně za pomoci chatu, pomoci Alfa Bobru, protože to jsou pěkné svině. Ono to je dvousečné, protože oni nám je poslal chat jako dobrovolné bobry, dobrovolné to zní mě, z přátelé bobry, takže jsem měl zvířatka ve své kolonii, jenomže to, ta nebezpečná zbraň od těch bobrů je, že oni musí jíst, že? A tak samozřejmě, když si myslíš, co žere bobr, tak žere stromy. No a já jsem začínal skoro ale prostě na planině, kde už jsem od stromu neměl, tak by mi všechno vyžrali, no. Tak jsem šel těžit daleko a chat si řekl, no, ještě tady je dost stromu. Tak mi poslali z nepřátelené bobry a to byly jak sarančata. Tam bylo asi 1000 bobrů a oni jenom tu mapu prošli, no a ty stromy zmizly. Já jsem nemohl nic dělat, já jsem říkal, tak dobře, chcete mě zničit? Tak jsem jim unlockil prostě všechny možnosti v tom Twitch rozšíření. A kamo, to byl shitstorm. Tam v jednu chvíli bylo tak 200 tornád na té mapě normálně, to všechno rozmetalo. Základna úplně v prdeli, prášek, normálně tam byla pláň, tam nebylo nic, hory, stromy, nic, prostě jenom pláň, nic, zničeno, poušť. A chat si řekl, to je málo, postali mortaristy, prostě to všechno musel ještě ty zbytky toho přeživého rozstřílet normálně. Nakonec, myslím, že to někdo přežil a pak umřel na chřipku nebo co takového. Takže každopádně tady máme teda ještě poznámky od lidí, jinak taky skipuju, koukněte na táta Janek na Twitchi, má skvělé welcome video. Ano, to je ono. Táta Janek je frajer a děláme mu emoty, protože je frajer. Nekoukám na ukázky a jdu po tom, co mě první zaujme od videí nebo playlisty. Když najdu nový kanál, tak protože mě zaujalo jeho content video, tím pádem nepotřebuji jeho úvodní. A doteď jsem nevěděl, že na Twitchi je, na YouTube skipuju. A v okamžiku, kdy na mě tohle někdo zařve, tak automaticky vypínám to. Jako výjimečně souhlasím s Itorym. A vítejte u pořadu Mrkev vypráví zážitky se streamování. Jo, no. No, já bych jim měl hodně, no. Já mám zažitky i z televizi, ale to si povíme až za pár minut.
OK, takže jako je vidět, že minimálně lid ty welcome videa skipuje. Možná Mondrega, by to bylo... Ty vůbec nevyužíváš možnosti na Twitchi, měl si dát anketu. Ty vole, já jsem mohl dát anketu, to je pravda. To je pravda, počkej, tak uděláme anketu. Já že to něco taky už vlastně... Já moc jsem to vůbec dělá. Já taky, no. Já si myslím, že je dobře, že se nepřihlásil do Twitche. Takový roast. Pojď na tu anketu. Bouchni to tam. V dashboardu, ne, se to nějak na stobě. Jo, už to pouštím. Koukáte na úvodní videa? Úvodní zkaz. Je tam, tak, měli byste ji čete vidět někde nahoře. Můžete hlasovat. Výborně, to krásné. Já nebudu hlasovat, protože zajímá názor ostatních, ne sebe. Ne. Ty vole. O, už tam je jeden, ano. Přesně, to byl segatek, ne? Ne, já jsem dal. Mě by zajímalo... Bajdex nebo někdo. Mě by zajímalo, proč ne? Protože já když přijdu na nějaký kanál, tak... No, já chci vidět, co děláš. Rozkliknu to úvodní video, 40 sekund má třeba, hej, já jsem ten a ten dělal tohle, najdeš u mě videa z toho, vychází ten den a máš všechno, co potřebuji, říkám, ok, zaujalo, dávám follow a jdeme dál. Jo, já to prostě sleduju. Ano, pokazím vám statistiky. Donk, vole. Ano, omlouváme se všem veganům, že tam není možnost zmínit, že jste vegan, do příště to napravíme. Když přijdu na nějaký kanál, vždycky je to jen, když člověk vysílá, no. Ale ono tohle je věc, která se netýká úplně Twitchem, jo. Kolik z vás sleduje tady YouTube, jo. Je to spíš věci, které se týkají YouTube. U toho Twitche dá se, ale... Je to v pozadí, no. Je to hodně v pozadí. V pozadí je třeba ochrana před copyrighty na Twitchi, no. Co teda, ty vole. Co je hodně v pozadí. Protože mě většinou nezajímají lidi, já se koukám na to, co chci a co dělám mimo, to mě nezajímá. A to nedává smysl, ta věta tvoje, ale jako bez urážky, ale to nedává smysl. Ty přijdeš na nějaký kanál a chceš vidět, co ten člověk dělá na tom streamu, jestli mu dáš tu pozornost nebo nedáš. Je fakt, že tam mimo. Jo, to je o tom, co dělá na tom kanále právě. To jestli tam dělá, jestli řekne, že sází kytky a žere 12:30, tak to samozřejmě je ocas, že tam říká něco takového, že má zájem o toho, ale... Jo, je fakt, že tady motáme furt dokola ten YouTube a Twitch, jo. Takže tohle se týká spíš jako Twitche než YouTube, ale myslím si, že oba dva ty formáty mají to úvodní video dost podobný a na dost podobném místě, no. Intra video od Setchentach zásadně neskipujem. OK. Nezajímá mě úvodní video, jdu si pro něco, co chci vidět. Třeba hledám něco o věcech, dnes například věci a videa o stepper motor a nechci vidět, jak tam žebrá o like a tak. No, jasně. Jo. OK. Já si osobně myslím, že by to video fakt mohlo být jako dobrý předvýběr, zase kdyby to byl needitovaný klip, ale je vidět, že minimálně pro diváctvo na Twitchi nějaký úvodní video nemá vůbec jako žádnou váhu. Jo, v tuhle chvíli anketa pomaličku končí a bavíme se o 5 versus 14 a 26 versus 74%. Hlasovala drtivá většina chatu. Dobře to datleš. Ale jo, mrkev zase datlí. OK, no. Takže to máme tuhle tu část. Dobře, přijde vám u té tváře Twitche, a teď mě zajímá hlavně i názor chatu, kromě vás tří. U té tváře Twitche líbí se vám to, jak moc velkou váhu tam měl chat? Nebo myslíte si, že u něčeho takovýhleho by měl mít chat až takhle masivní rozhodovací práva, jako to dělali někteří, že odhlasujte mi tady, kterýho člověka tady necháme a tak? Ale za mě nemělo by to mít takovouhle váhu. Já pustím teda další anketu, tuhle tu anketu jako je celkem jasná. No. Už,
Jako vědělo se, že bude chat vybírat za toho 8. finalistu, s tím se tak nějak počítalo. Si bych ale... asi ani neměl problém, no, s tím no jasně, ale to, že nechali na chatu rozhodnout, kdo vypadne zrovna v daném kole. No hlavně to jako... přišlo jako too far. Jasně, to je jedna věc, mě to taky přišlo blbý a přišlo mě to blbý hlavně z toho důvodu, že oni jak ho vyhodili, tak prostě oni bylo na nich vidět, že oni ho jako nechtěli vyhodit, víš co, oni to soutěž, jsou tam nějací porotci, kteří mají tak nějak v merku ty streamery, sami si nějak vybrali a teďka posuzují je navzájem, že jo. Jako chat je fajn, když ti dá nějaký impuls tam někoho protlačit dalšího, protože ty prostě nemáš mindset, jako mají tady lidi v chatu někteří, že jo, prostě máš chat nastavený nějak, mají rádi copypastu nebo nějaký prostě humory a takhle. A oni vyberou prostě někoho, koho třeba ta porota jako neměla vůbec v merku, jo? Což je fajn, ale aby na základě chatu prostě v jednom kole, kdy se hlasuje o nějaký lidi, kteří ani ten chat nevybral, jo? Prostě vyhodili jenom proto, že jim chat dá jako hlas, ty vole. To je, a teď o kterém případu? No to je právě případ Access. Jo, že kdy Exes prostě vypadl na základě toho, že to bylo zaprvé blbě kolovaný, že on prohrál, jako prohrál v uvozovkách v kole, kdy chat naběhl na streamy jednotlivých těch soutěžících a měl tam sázet copypastu. A Exes to měl výborně zpracovaný, že měl nastavený bota na ty copypasty, jak na ty diky a všechno tady z těch znaků, tak na ty copypasty, který obsahovali text, emoty a tak, takový to Ocean Man a tady tyhle z ty sračky. Jo, a protože to bylo moc naci, tak oni vybrali, že Exes prostě bude bojovat o místo s dalším ještě streamerem, což byla Charlie, myslím, ne? Nebo tam byli všichni zrovna, tam byli všichni, nebo... Ano. Jo, v tomhle stavu, kdy vybral Exes, tam byli všichni, ty vole. Jo, tak jako... Ale nejvíc zrovna... byli votovaný, že právě Charlie a Exes v tom kole. Nepočkej, v tomhle tom kole, kdy byl, jsem to řekl špatně, v tomhle tom kole, kdy byl branej to modování, tak tam byl Exes s někým, tam byli jenom dva lidi. Kelvin, tak na tom vypadl Kelvin, protože ten to měl taky jako Exes zvládnutý perfektně, pozor, jo. Uh-huh. To byli dva streameři, kteří to měli prostě jako úplně ta jejich vlastně ta moderace, ta úplně byla neprůstřelná, jo. Proto potom mi přišlo, že trošku zaběhu tam udělalo, hele, chat může označit, koho nemůže vyhodit. A to zase dle mého je zase taky špatně, protože chceš někoho vyhodit, shodnete se všichni a můžeš se posrat. Jo. Já si myslím... Takže oni vyhodili Kelvina na základě toho, že vlastně jako kdyby on měl ten spam v pohodě s Exesem, ale vyhodili ho teda po roci, jak to bylo? Myslím, že jo. Chat vyhodil až Exese na základě toho, pro koho hlasovali v dalším kole, že? Ano. Jo, sorry, jsem se do toho zamotal trochu. Já si hlavně myslím, že by nemělo být jasně daný, kdo je čí favorit. Ono to ani nemělo být, ono to nebylo, no jasně. Akorát potom Herdin se prokecl, myslím. Tak, ale nejen Herdin, jako prokecla, nebo ven to pustila větší část těch porotců, nebo větší část těch porotců, řekněme. A myslím si, že by to nemělo být jasný, protože logicky chat jde za tím streamerem, který je jejich domovský. A tím pádem, když takovej Agrelus řekne, hele, tenhle ten je frajer, ten se mi líbí, tak instantně má ten člověk na své straně kolik? 8 tisíc lidí? 10 tisíc lidí? Něco takového? Záleží, nebo ho jebejtnou. Jo, takže... objeví za lidi. Je fakt, že jako na základě, nebo já nechci nějak jako tady říkat, že Spaceman není dobrý streamer, ale na základě jenom toho, prostě, že se vědělo, že to je Vodojtěch a je to navíc jeho mod, tak měl strašně moc lidí na své straně, no, jako, že oni pro něho hlasovali mega. Takže byl to jasný favorit. Já si myslím, že by, ty vole tady, kolikrát tady padlo slovo reálně, že by neměl hlasovat vůbec, ani jenom jako, protože pak rozbil hodně tu komunitu a bylo to zase ve finále. Chat hlasoval, vímte toho a poradci toho a teď vole chat versus poradci vole Star Wars zbytky Jediové versus Sithové a prostě začnou úplně strašné boje, protože chat chtěl někoho a poradci někoho a nemůžou se ty dvě strany zhodnout. Absolutně to bylo třeba, já nevím, 60-40 a na druhé straně to bylo to stejný, jo, takže
nevím, neměl bych hlasovat chat vůbec, co si myslí, kdo má postoupit. Můžu si to říkat v chatu, ale neměl by být, protože když vidíš anketu, to klipneš, jednoznačně vidíš to, jednoznačně to vidíš nad tím streamem. Ale když to tam někdo napíše na tom chatu, tak to nedokážeš sečíst. Je to málo, je to hodně, víš, můžeš si o tom myslet cokoliv. Ale když to začne ventilovat někdo úplně přímo přes ankety, tak to může být dost nebezpečné. A to přes ten shitstorm kolem toho. Jak minulý rok? Protože minulý rok to skončilo. No, tomu se nevyhneš. Když už děláš takovouhle soutěž, tak nikdy se nevyhneš hejtu z jakýkoliv strany. No ne, ale neměla by tam být ta veřejná anketa. Jo. Tím bys to potlačil hned jako. To je problém. Tanky, když už je, tak ať to nemá žádný vliv, že? Tak ono to nemělo vliv. Ale no na finále ne, ale na ty předchozí kola, jak jsme zmínili, tak ano. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že tady prostě funguje stádní mentalita, tak jak byste asi logicky očekávali, to prostě tak, tak by chat měl mít při nejlepším roli takového jakéhosi poradce. Jo. Jo, ale... poradce řeknou jinak. Dám příklad. No. Kdyby chat chtěli Chrisy a poradci byli proti a oni ho vyhodili, co uděláš? No, začne žít skoro, že to vyhodil. Začne, jasně, ale... To by se to nemělo vůbec jako takhle, jako nemělo by se to ventilovat, co si myslí chat. Každý by si to měl nechat tak pro sebe, protože jak to začne, tak to začne, no. Tady píše Trčák, chat by měl rozhodovat při nerozhodnosti porodců. Tady to už jsem někde chat, tenhle názor, a myslím si, že ano. To není úplně blbě. Ale že... při lehkém počtu neuděláš. Jich bylo 7, chat byl 8, to je ten problém, který potom akorát na koncu udělal ten čtvrtý a na straně, kdy byli 3, tyjo, to bylo taky jako zajímavý. Jo, tam, v tom případě to máš mít... To byla stejná situace. Tam to bylo taky nerozhodně. Jo, rozhodovali právě, když to bylo 3-3, tak rozhodoval chat, ano. Jo, ale myslím si, že by reálně tohle to měla být ta role toho chatu, jo. No, ale nemělo by to být o tom, že necháme chat rozhodnout o tom, kdo do toho finále vůbec půjde třeba. To je, si myslím, blbě. Protože už logicky tady tím, když líkneš svýho favorita, tak máš tu soutěž celou jako dost rozbitou. A druhá věc je taková, že pak ty velký streameři, nebo i kdyby ne nutně velký, ale čím větší streamer, tím větší má pak logicky šanci, že jo? Já mám takový fun fact, který jsem si vlastně uvědomil hnedka při tom, jak to probíhalo. Chat vybral svého favorita na základě Marbles, že jo. Vyhrál to nějaký týpek, prostě padla mu tam koule a on měl na základě toho vítězství vlastně možnost tam někoho doporučit. Mm-hmm. A toho někoho sám chat vyřadil hnedka v druhém kole. Ano, to bylo právě ono, takže celý tady tenhle ten potenciál toho mít chat, který tam aspoň někoho dosadí a měl mi nějakou reálnou šanci na výhru, tak jsem asi úplně pořbil letka v druhém kole. Tyma. To byla ta kontroverzní skupina, která prostě úplně rozdělila ty Twitch úplně na 4.5 normálně. Ano, 4.5. Tyma, to 2.5 víc. To jsou 2 prdele, dámy a pánové. Já se na ty lidi díval, já asi osobně proti ním nic nemám, jo, reálně. Mně nepřišel ten jejich content úplně adekvátní. Hele, řekl to takhle. Byl zvláštní, byl zajímavý. Neříkám, že byl dobrý, byl zajímavý. Ale týden, nevím, jak dlouho to dělají, týden akce dobrý. Dokážeš tohle dělat měsíc? 2? Bude tě to bavit po půl roce? Víš, to jsou ty otázky, jo? Jakože, jestli potom je přestane bavit tohle a začnou dělat hry, a jestli tak pak řeknu, to není ono už a odejdou ty lidi, víš, jako... Jestli to dokáže dělat dlouhodobě tohle, to, co dělají oni. To je stejně, jako když streamuješ jednu na tu samou hru, jo? Taky. Po chvilce se ti přestane bavit a budeš tam mít ty lidi na naší hry. To je to samý. Zas budeš ostatně... Budeš mít na tenhle content... Budeš mít lidi na tenhle content... I potom půl roku, jak říkáš, těžko říct. Někdo tam zůstane, někdo odejde. Já si myslím, že tohle to je o tom, jakým způsobem zvládneš udržet to momentum. Mně osobně se tyhle lidi nelíbily, ale možná je to zase jenom proto, že jsem prostě špinavý boomer, jo.
Ale taky. Tady píše, že Andimon, co jsem koukal na Chrisa, dělají různé věci, chtějí dělat live content venku a tak. Nicméně tohle prostě není ten styl, který by se mi na Twitchi líbil a myslím si, že by to neměli být lidi, kteří by měli reprezentovat český Twitch. Jo, to je můj osobní názor. Tohleto, podívej se na Fetyho třeba. Podívej se na Fetyho. Fety začal tak, že po sobě lil ty vole, já nevím, ty vole mac and cheese a stříkal po sobě šlehačku. Jo. A na tom to celý postavil. Dneska už to nedělá. Dneska už je za vodou. Dneska. A takže to znamená, že ono ty lidi, bo můžeš si otevřít ty dveře nějakým takovýmhle bordelem a následně jenom na tobě, jak udržíš to momentum. Mně se hrozně líbilo, jak někdo psal, že myslím, že to psal dokonce i u mě na chatu, že to je v podstatě superstar tohleto. Když se podíváte na všechny ty ročníky superstar, kolik těch hvězd, který to vyhráli, zvládli udržet momentum do dneška? Já bych ti přesně řekl. No. Ben Kristoval. Jo, jde. Ale on nevyhrál. No, to je pravda vlastně. On nevyhrál, ale... No vidíš, a to je přesně ten moment, co si myslím, že Chrisy využili, protože oni se tam dostali, že jo, díky potvrdeče, to, že člověk chce nějaký humorníky, nějaký takovýhle akce, nějaký ale aby to bylo úplně tvář Twitche, že jo, aby to bylo prostě lukrativní, jak pro Mad Monk, tak prostě pro ty, oni to chtějí dělat jako někoho, kdo ten Twitch jako otevře širšímu publiku, bude to někdo takový jakože mainstream, řekněme, což oni nejsou, jako, takže oni si udělali... Vyhrát, ale udržet to. Jasně. Tak. A podle já jsem zrovna... To chtěli, že? Zrovna dneska jsem se na ně podíval, měli okolo 260-270 diváků, jo. A myslím si, že ta tvář Twitche právě pomohla v tom, že se jim otevřely ty dveře a oni si zvládli ukořistit takovou tu diváckou část, který tenhle content vyhledává. Takže ačkoliv osobně nemusím, ačkoliv pro mě to není content, na který bych se chtěl koukat, tak si myslím, že se jim povedlo docílit toho, co chtěl. Ostatně, jak jsi říkal, ty se gatíku, jo. Ty kluci, jo, všechna čest. Jako podle mě, jestli se tady hraje nějaká hra, právě na to, že máš ukořisky v diváky, tak oni toho využili výborně. A i přesto, že jsme prostě ten content, co dělají, nelíbí, tak klobouk dolů před nima. Jo. No vidíme, jak jim to vydrží, no. Nemají na svých bedrech takový, že by to vyhráli, ty jo, takže to je v pohodě. Můžou si tam dělat ty své techtle, mechtle a pozornost jim byla dána, no. No. Ideální stav. Neměli by reprezentovat, ale do finále patřili minimálně. Za tu část kontroverzního Twitche, jak říkáš, a la Fety a další, no. Jako, Andimon s tím se shodneme v tomhle směru. A... Mně prostě přijde, že minimálně tahle soutěž, když nic jiného, tak ač mi přijde špatně postavená, špatně konceptuálně uchopená, tak minimálně některým lidem hodně pomohla. Nebavme se tady jenom třeba o výhře, ale vy třeba ten půjčina, jak je napojený na ten plicní ventilátor, ten Mar-Art, myslím, že se jmenuje. Co? Je to on. Víš, tak tam... Skočte mrknout, je to tenhle ten klučina, to je klučina, který je permanentně napojený na plicní ventilátor a v podstatě ten stream mu finančně pomáhá, aby jako tak jako udrželi tu situaci doma a tak. A tak minimálně u tady těch lidí to dost jakoby věřím, že jim to nějakým způsobem pomohlo. Ne nutně získat views, ale prostě dodalo jim to nějaký sebevědomí, když se tam ty lidi nahrnuli, dostali nějaký follows, dostali, dejme tomu, jeden, dva suby z toho. Četcem, že jim tam, jo, tady to mají napsaný, Bekinka poslala 400 eur, Mazariny poslala 240 eur. Znamená, že i to, že jim ty streameři velký poslali takovýhle částky, jak jsou fajn. Já rozhodně doporučuji, zkočte na něj mrknout, dejte ten follow, aspoň pro tu radost, jo, z toho. Ne, nic vám to, aspoň pro tu jeho radost z toho, nic vám to neudělá. Teď dostal ze dvou views na 13, jo, a to jsme maličkatej stream, kde je nás tady 28, rozložený do 4 komunit, jo. Takže určitě mu dejte follow, myslím, že z toho bude mít jako obrovskou radost. Jo, a to je třeba to, co se mi líbí. Hmm.
Ty vole, vidíš to? To tom jsem ani nevěděl. No. A musím říct... Nevíš, kdo prdel, je moje oblíbená série, vole. To je jak něco dát. A musím říct, že mohlo to je finále Bioshocku tohle a Infinitu. Jo, jo. A tohle to třeba Cloud udělal úplně super, že tomuhle člověku zajistil mimo jiné tu viditelnost, protože já jsem ho třeba viděl skrz nějakého malého streamera, který zrovna koukal na Cloudův klip nějaký nebo něco takového. Jo, takže tak, no. Myslím si, že i kdyby celá ta tvář Twitche, která, jak říká Mrkev, rozdělala komunitu na dvě prdele, měla jenom tenhle ten jeden pozitivní efekt, tak to byl obrovský úspěch. Já zůstanu prostřed. Jakože, když bude mít někdo na levý půlce vytetovaný Vánoce na druhý Velikonoce, tak se stavíš mezi svátkama, nebo... Ale jak jsem mluvil o tom týpkovi, on má nějakou, vzhledem tomu, co jsem pochopil, nějakou poruchu, pohyblivosti a tak dále. A pokud přeskočím obrovský intergalaktický můstkem do jiné dimenze, tak v tomhle ohledu je boží naprosto Xbox, protože on tady pro tyhle lidi dělá strašně moc. On má speciální ovladače pro ně, on i třeba tu novou konzoli, když zapojíte kabely zezadu, tak on tam má normálně, jak se to může, brailové písmo, takové ty tečky, přímo na ty konkrétní konektory. Jo. Třeba PSK to vůbec nemá. A Xbox se v tomhle segmentu na ty lidi s různou dysfunkcí orientuje strašně hodně. On má ovladač speciálně upravený, má i takový ovladač jenom na nohy a fakt má co brutálně hodně a přijde trošičku, že PSK toho nemá. Přijde trošičku škoda. Nebo se aspoň tolik o tom nemluví. No, nemá. Microsoft je hodně orientovaný na tohle, ale jo, je to tak. Je to tak. Microsoft Accessibility program je to. Jo, jako upřímně, já jsem trošku jako hodně odskakujem od původního tématu, ale já jsem hodně poprvé v životě přemýšlel o tom, že bych šel do Xboxu místo PSK. Jsem celý život měl PlayStationy a poprvé v životě přemýšlel o tom, že bych šel do Xboxu. Jako to. Na to, že to je poslední stream, tak vyčkejte. Počkej, co? Bublinky, ty vole, nebo co? Já si myslím, že se tu měli ještě málo reklamy, takže tady je Xbox. Takže základní Xbox, no ne. Je to úplně původní originál, velká bachyně, normálně OG verze, kterou moc lidí nemá. To, ty vole... První Xbox, hezky. Ty vole, jestli to je americká verze přímo? Redmond. Mrkvovi se konečně vyplatilo to prolízání popelnic, tak z toho dělá content. Konečně přišla jeho chvíle. Já mám brutálně hodin. Strašně brutálně hodin. Třeba v Burnoutu, trojkách a pětkách, Takedown, to jsou prostě za mě nejlepší díly. Kdo hrál Burnout, tak ví, prostě to je za mě nejlepší asi jako závodní hra na konzolích. Taková trošku krysa Brna, teda, cože? O pozor, 2 proti Mondrogarovi, tak to posral, kámo. No, každopádně, jak Mrkev správně řekl, toto je poslední podstakást. Neříkám, že žádný podcast ještě nebude a neříkám, že se třeba ještě nesejdem v téhle sestavě, ale oficiálně podstakást už není. Nicméně tato grupa, co tady je, to je právě ta sociální část toho Twitche. Si myslím, že jako velmi, velmi dobře funguje a takový to, že Mrkev vám říká své zážitky ze svého bytí a nebytí a Segatík sem tam hodí nějaký hodně moudrý věc a Swampe regenerátor ticha, takže já si myslím, že to jako funguje skvěle. Jo. Jste řekl přesně tak, jak mluvím, ty vole, se furt snažím skloňovat a nakonec to přetočím, ty vole, takže výborně, pochytil jsi to za tu chvilku. Já jsem jenom posluchač. Tam je chat. Tam jsou dveře a tam je chat. Burnout trojka, ano. Če vidíš to? Zburcoval jsem tě chat kvůli Burnoutu. Znáš to, Mondrogare? Ale Burnout, to jsou nějaký ty závody, něco jako Wipeout, ne? Čete, do něj. Do něj! Ale jenom parada, já jsem nehrál ty předtím. Já jsem hrál na PlayStation 3 nebo 2, kámoše. A pak ty Paradise, jako super.
super šílený taury. Jo, každopádně. Wipeout. Já bych teda pomaličku odskočil od tváře Twitche pryč. Máme ještě tak jako půl hodinky. Mm-hmm. A myslím, že tvář Twitche jsme zdrbli úplně jako masivně, jak jsme mohli. A takže se na tom... bylo to dobrý, ale s výhradama. Cože? Závěr je, bylo to dobrý, ale s výhradama. No. Když je to bude lepší. Tak jako všechno. Určitě, určitě. Pokud příští rok dají na nějaký feedback a udělají to jako nějakým způsobem víc, řekněme, zajímavější, akčnější, mohlo by to být v konečném důsledku dost zajímavý, mohlo by to být super, super akce. Přijde mi, že takováhle akce by měla nějakým způsobem tu komunitu tmelit, ačkoliv to může znít třeba jako debilně, ale přijde mi, že takováhle akce by měla tu komunitu spíš tmelit, než ji rozdělovat. A jestli se něco povedlo tváři Twitche, tak tu Twitch komunitu docela dost rozdělit. Je letošní, si jako myslím. Ale to si právě nemyslím. Nebo jako, jestli myslíš komunitu mezi streamery, tak si myslím, že na tom Discordu se právě hodně řešilo to, že, nebo spíš řešilo, seznámili se tam spoustu dalších streamerů, navázali kontakty, takže v tomhle ohledu si myslím, že to určitě prospělo, ale co se týče těch různých rozhodnutí z toho streamu, tak to určitě rozhodilo tu komunitu. No tak byly tam fuck-upy, které byly vidět, že ať už to bylo nějaký na poslední chvíli měnění, jako poroty a potom nějaký kontroverzní výroky. Tak to, tak rozhodně na tom Discordu to jako jelo ve velkým a spousta těch streamerů malých si spolu zahrála, že jo, takže se asi nějak navzájem pobustili a tak, takže ono to možná nebylo vidět, ale proběhly tam nějaké takovýhle věci. Takže si myslím, že to je fajn, jo. Uvidím, jak to bude teďka mimo tu soutěž, asi to hodně klesne, ale já si myslím, že spousta lidí pochopí, že tohle je cesta, že dělat prostě velký grupy, ale společně si pomáhat a nevidět jenom vidinu nějaký toho úspěchu, co se týče dolarů v očích, že o tom to prostě není, jako pro spoustu z nás. Jo, jako to, prostě my tady čtyři si jako takhle vždycky rádi sedneme, ne protože to stojí, jako že z toho vidíme nějaký prach, že nám se dělá radost, že jako ty lidi taky se doufám pochopí, že jim dělá radost takhle spolu hrát a provazovat se navzájem, no, takže. Já si myslím, že to svůj účel splnilo, no. No ale já si upřímně myslím, že v takhle velkých komunitách nebo takhle malých komunitách to stejně nemůže být čistě jenom o penězích. Jako samozřejmě jakýkoliv příjem z toho ti udělá radost, že jo, protože je to prostě koníček, který se na sebe vydělá. A... Protože nedostane zaplaceno, bohužel. Žádný příjem. Žádný zaplaceno? Žádný příjem, žádný mrkev. Aha. Ale... Ale jako myslím si, že je to právě hodně o tom, abys ty streameři dali nějakým způsobem dohromady a pomohli si, jak říkáš, no. U těch malých streamerů je to propojení komunit, si myslím, ta nejdůležitější část toho Twitche. Protože, jo, jasně, my teď třeba rušíme tým, že rušíme poctu a tím pádem rušíme i poctakást. Je pravda, že prostě ten tým neměl úplně budoucnost, hlavně z toho důvodu, respektive původně to vzniklo proto, že prostě jsme se nějak někde sešli v Praze a byla to hrozná prdel. Tehda na bytě, ne, u nás. Jako, ale tak jak kde jinde jsme se mohli sejít, jako. Jo, no. Všechno v Praze, furt jenom všechno v Praze, vole, tady furt jezdil do Prahy, kvůli tomu člověk, který, vole. A my se z Brna, my si můžeme udělat vlastní show. No však samozřejmě uděláme, až by po koroně, tak hnedka, vole, nabíjet, ty vole. Bydlíš tak daleko, jako. Bydlíš asi kilák od kanclu, mého. No, však v pohodě. Takže na druhé straně Brna. A... Brno, co to je? Brno neexistuje, proto nemůžeme být terčem na leteckým útoku. Když jste z Brna, jak dopadl ten název nádraží? Myslím, že Praha Východ. Já nevím. Ono to vyhrálo nějaká prostě, vole, říct něco. No, to ale... nebude dlouho, takže to se může 10krát změnit. Ale bych na to odpověděl, jo. Ta soutěž byla koncipována tak, že vlastně Brňáci jako občané můžou podat návrh na název nového hlavního nádraží
a ředitelství železnic, dálnic a těch kolejnic, no víte, co myslím, se tím bude jako zabývat, jestli jako fakt ten název jako je dobrý, anebo to je sračka, jsme to ze stolu. Takže oni nominují něco a pak, kámo, to se posral, to tam nemůžem dát, jo. Protože tam bylo prostě v top 10 název Vídeň sever, jo, takové věci. Takže by se dalo říct, že je to vlastně taková jako tvář Brna a oni nechávají hlasovat chat. Jo, v podstatě, ne? Jo, to nejlíp vytrolí, ty vole. Jo, já to najdu. Vy zatím povídejte. Jo, takže máme tady další Mrkev hledá. Nicméně právě podsta jako taková končí a podstacast jako takovej v tomhle formátu končí, což ovšem nemění nic na tom, že nějaký podstacast nebo nějaký podcast bude pokračovat, ačkoliv třeba až od příštího roku, jak si dáme nějakou chvíli pauzu a nebude to v tomhle formátu, kdyby nás tady byla po každý miliarda, protože prostě máme problém se trošku sejít a tak. A nicméně a věřím, že i nadále tady uvidíte takový ksichty, jako je tady to oranžový vedle mě, nebo tady to červeně podsvícený pode mnou. A myslíš tohle? To nestreamuje? Ne, myslím, že Mrkev je právě tamto celou dobu. Já jsem na loutka. Pořádku. Jo, a navíc jenom takhle vám můžem přinášet prostě korona zprávy z Opida, jako z první ruky, takže... Mám to. Jste ready? Mě do toho skočil Mrkev, takže ještě, nebo tady ten pán taky, jo, jako. Ber to do nás, co tam je. Ok, čete, jste připraveni, chci vidět nějaký hype v chatu na tohle vlastně výsledku toho hlasování. Výsledky hlasování o názvu Brněnského nádraží v roce 2018. To se strašně zajímá, Brno nádraží, oh shit. V roce 2018 se dělala anketa mezi obyvateli Brňáků, kteří mohli nominovat různé názvy hlavního nádraží, jak se má jmenovat nové nádraží v Brně, které se staví už asi 5000 let. A nominovali se názvy a pak se pro některé názvy hlasovalo. Přesněji, první místo obsadilo název nádraží s názvem Brno Šalingrad. Výborně. Druhé místo je Brno hlavní nádraží, docela dost nudný název bych řekl, vůbec se tady do toho žebříčku nehodí. Strašně normý, ty vole. Jo, přesně. Nádraží Járy Cimrmana. Co měl Jára Cimrman společného s Brnem? Měl to štěstí, že tam nikdy nebyl. Možná. Ale tady v ulicu ode mě, jo, v podstatě jo, je ulice Járy Cimrmana. Moment, říkáš ulici, jo? Dobře. Tak, další místo bylo Vídeň sever, ano, jsme u toho. Páté místo Brněnské nádraží Franty Kocourka, šesté místo Praha venkov, haha, much funny. Kdyby to hodnotili Američani, tak to chápu, že to je Praha venkov, ale pro české trhy to je jako fakt nevhodný tenhle joke. Sedmé místo Brno nádraží Mac Naderface. Cože? Mac Naderface. Brno... Jak... Já to možná načít, jak se to píše. Počkej, to mě zajímá. To je něco z Mekáče, jako ty vole. Okay. Přitom první, co vidíš na nádraží je KFCčko, a ne Mekáč, wow. Přesně, no. Osmička je nádraží AB Svojsíka. Nevím, kde je AB Svojsík, ale tak to bude asi nějaký jako zasloužilý umělec, určitě, jak to znám. Devítka je Šalingrad Brno, takže nám prohodili názvy, wow. A desítka je Ždánovo nádraží. Takže... Antonín Benjamin Svojsík byl český pedagog a zakladatel českého junáctví. Výrazným způsobem ovlivnil český scouting. Ale narozeno v Praha, úmrtí v Praha, tak jdi do prd... Co to je? Chci dám umírat v Praze. A rodit se ještě v Praze, ty vole. Tak to je vrchol. To je vrchol. Takže to byla taková menší vsuvská do kultury velkoměst. Mhm. Počkej, když jsme se bavili o Brně. No tak. Já nevím, já bych zvládl vyjmenovat rozhodně víc českých velkoměst začínajících na B. No, tak se, dělej. Dostal... Máš 3 sekundy na to, aby si vyjmenoval 5 měst. Tak koukej, jo. Benešov. Beroun. Kdekoliv jinde než Brno. Ach.
Velkodíra. Mě tady dobře, mě tady dobře. Hele, ať je to díra nebo cokoliv, ty vole, ať je to největší předměstí Vídně, nebo já nevím, ty vole, tak. Právě, já si myslím, že to je rasismus prostě krajů, protože zmiňuje jenom Čechy dla mého. Chybí tam Břeclav, Bruntál, Bohumín. Bromov třeba. V České Budějovice. Nebo když to řekneš opačně, tak to je Budějovice České. Beské Čubějovice. Bohumín je hodně pok právě. Bohumín je nejlepší město. Vždycky, když Bohumínu jsem přestupoval, tak jsem šel tam do té večerky hned naproti Bohumínu a vždycky se mě snažili pochcat tři bezďáci. Tak já si úplně vždycky představoval v nějaké survival hře, jak jim prostě uhýbáš normálně. Tam to bylo docela dost hustý, no. Když jsme u těch bezďáků, jo, tak existuje česká hra Hobout of Life. Mm-hmm. Benátky, přesně, Bruntál, ano. Hobout of Life je to československá hra a teď je, myslím, ve slevě vzhledem k tomu, že je ten, český týden. To už bylo, tak, že? To už, ty vole. To už bylo. Ano, to už bylo, tak už to není ve slevě. Tak to máte smůlu. Ale... A týden už. je to jako komplexní RPGčko, něco jako Skyrim. Jako 10 z 10. Takže to nemá Daniel Vávra? It just Říkám. Works, ty. Todd Howard. Tak nemá rád Skyrim, že? No nemá, no. Já jsem psal z toho důvodu, protože Skyrim špatný. Nebo protože ty stromy dělají v Bethesdě prostě blbě, vole, že jo? Buď to jako smrk vypadá, nebo to jako smrk nevypadá. Kdo viděl video? Jo, každopádně. Tak oni psali hru o životě, že? No ale, každopádně já bych na tohle rád navázal trošku tou sociální částí Twitche, protože si myslím, že spousta z nás si tady našla nějaký kamarády, případně nepřátelé. Kurňa, jak to máš na tom streamu, vole, to máš opačně. A mě takhle zajímá, jaký jsou historky chatu v tomhle směru. Jakoby jestli jste si takhle někoho našli na Twitchi a případně i vás třech, máme na to ještě tak jako 15 minut, tak si myslím, že pojďte historku. Já bych to asi rozpálil úplně tou největší bombou, co můžu, a zjistíme, jak vlastně chat je loální. Tak já bych se chtěl zeptat, kdo z vás má rád Mondrogara? Kdo je jeho kamarád? Já mám domů, že to bude jednohlasný, že všichni mají to rádi, určitě. Že nikdo. Virtuální kamarád. Virtuální kamarád, to zní jako... Šádnou si na ně nemůžeš, no, ale existuje, řekl bych. Takže... To zní jak figurka z Tamagoči, kterou si budeš vystovat do kamarádu. Zapni si svého Mondrogara na krmoho, ty vole, hlavně aby ti neumřel. No, tak to bych ho nechtěl krmit jako osobně. To bych to tam jako čitohodil. Ty jsi potřeboval 3 zařízení. A vidíš to, jsou tam 3 lidi. Moje žena, můj bot a Langaga. Zavíra. A ještě teda virtuální kamarád u Jettyho, no, to je taky fajn. Můj bot. Kinedrill je Kinedrill. Já se nerátám, počkej, ty jsi psal taky. No jo, vidíš to, hype, tak vidíš Ivory. Vidíš to, kolik těch lidí jako máme. Ale já to říkám pořád, že on prostě ignoruje Slováky v chatu. A jsme u toho. On mě vždy dokázal opít. OK, mám taktiku. Nago, ty vole! Ti hodil děkujeme. Hosta, děkujeme Nago, 11 lidí, ale my budeme končit za 15 minut, tak se tady užijte a pak to budeme posílat někam dál. Jinak jsem pro to poslat tomu Klučinovi, co vy na to. Yes. Jo, to je zajímavé. Jo. Jestli bude ještě streamovat tou dobou. Nago je frajer. Nago je frajer. Máme rádi Naga.
Jo, takže, no tak máte takhle někoho, kromě toho, že jsme se dozvěděli, že mě nemají rádi, což jako není nic nového. Já vůbec nevím, jak myslíš tu otázku, jako, ale abych řekl. No, jestli jste takhle jako na Twitchi, ať už stran z ostatních streamerů, nebo stran jakoby diváctva, nebo to, objevili nějaký IRL přátelství, jakože fakt dobrý IRL přátelství. Jsem tam, co vidíme, no, tak jako... Určitě. Asi jo, určitě, rozhodně. Za mě konečně něco, co mi jde. Já si myslím, že to, které konečně nějakým způsobem patřím, jo, protože na YouTube mě neměli rádi, protože jsme měli moc odběratelů. Tak jako, že prikopírujeme lidi, což bylo docela vtipné, protože jsem to video vždycky vydělal dřív než oni. Takže... To mě vždycky bavilo, no. Přišli kinder, říkám, ty kopíruješ tam toho XYZ, ale vole, všechno to video po 10 dnech. To nevadí. Aha, jo, chápu. To dává smysl. Takže, ne, Twitch si myslím, že je fajn, jen se bojím, že Twitch si trošku svoji komunitu nebo svůj web zabije jednou. Jo, přijde mi, že prostě, jakože stojí nad propastí lávy a má tam prostě most, který drží na třech hřebíkách a říká se, že by ještě na to mohlo protáhnout tři slony, jo? Takže trošku to jako trošku hazarduje nad propastí poslední dobou. Jednak kvůli těm copyrightům a jednak streamerům rád teďkom haže reklamy přímo do streamu bez zeptání, to je taky dobrý. Já viděl jsem Asmongoldu Violet, no ty vole. To bylo... Šílený. Já prostě jenom druhé streamuje, že najednou... Ne na vstupu, ale prostě... Během streamu prostě dostaneš reklamu, že jo, jako několikrát, že za hodinu. A když tam není zrovna ta reklama, která by v tým regionu šla přehrát, tak ne, že tam nemáš žádnou reklamu, že jo? Ty tam máš to okno z reklamu, ale tam se napíše, zrovna probíhá komerční přestávka. Já ani nic. A je tam jenom logo Twitche, jo, prostě, nebo co. A až tam prostě... A to trvá 30 sekund? 15? No, myslím, že jo, nějak 30. Nevím, co bych kecal. No, jak se pojďme do chatu, Nago poznal takhle Stormíka, a Evrik má Segaťáka dalších 20 lidí z jeho komunitky, a pár lidí jsem takhle našel od Bloody Dextra, Mrožanda si našla kamarády na srazech, takže svým způsobem to Twitch může, a Šuša si žádnýho kamaráda nenašel, a co ten holub z toho Burger Kinga, když jsme jeli tehdy na ten sraz k Beamu, to vypadalo jako dobrý kamarádi. Twitch je dělaný komunitně, u YouTube to tam není, nebo o tom nevím, spousta aktuálních friends, díky tomu vousatýmu pánovi vlevo nahoře jsem poznal toho oranžovýho vpravo a tak spolu hrajem D&D, píše Terok, Noxville kamarády nemá. Co je? Ještě na mě šahá, já jsem se lekl. Co to bylo? Šach spod stolu, to je docela uf. No ano. Mondrogarová narozeninová akce Nufset, jo, od té doby nemůžu ani cítit ten zasraný mangovej tuzemák, nebo jak tam, co to bylo. Proto vysílám tady v pořádku, Noxville, rádi tě tady vidíme. A dobře, to byl mrkev, jak to má Segaťík? Počkej, jsem něco řekl? No já to mám právě tak, jak to řekl tady Evrik, že jo, nám se začala rozrůstat komunita a ten její core v podstatě se drží už třeba několik let. A toto několikaletý držení se v chatu se vlastně jako přelilo do IRL, jo, my jsme se prostě už několikrát viděli na MČR, jo, a je to prostě příležitost, když se vždycky sejdeme, dáme hospodu, dáme čajovnu, dáme všecko a prostě strávíme spolu víkend a já už ty lidi prostě znám všecky takhle. Tady Brkvíča už jsem viděl, že jo, měli jsme tu čest, jako to se prostě začíná hezky. Ne, Evro ne, Evro je... Ale jako, teď mi se Gatiko musíš vysvětlit jednu věc. No. Jsme oba dva z Brna. No. Bydlíme od sobě asi pár kilometrů. No. Kancel mám od tebe kousek. A proč my se musíme potkávat v Praze, v Budějovici? Já nevím, to je prostě, ale tak víš co, tak no. Občas to jsou ty akce. Ty akce prostě udělají to, že se tam konečně potkáš, že jo. A potom zjistíš třeba, že jsi od sebe kousek. Jako ty se nepotkáš v Bíle a řekneš, ty to je mrkev, on tam kupuje rohlíky. To se prostě nestane, že jo. Ty se potkáš na akci, která je příznačná tomu, co my děláme, že jo. Kámo, já si budu stálku a budu sledovat, kdy chodíš do toho obchodu vedle. Tam nemáš šanci chodit jinde, jako. No tak jako no. Jo, takže třeba večer je pro mě úplně esence tady tohle, to se vždycky zúčtuje, to, koho jsem zrovna viděl na Twitchi a koho tam asi tak uvidím, jako viděl jsem spoustu těch ksichtů, že jo.
Takže ale třeba jako... Já to úplně nemám rád, jo. Já si myslím, že ty lidi, co tě potkají v reálu, by měli mít napsané to jméno na čele. Protože, vole, kdykoliv jsem, tak prostě přijde banda lidí za mnou. Ty vole, ty jsi ten Mrkev, ty jsi ta Sayur. A začnou a jedou. A říkám, kdo jsi? Kdo jsi? Tak on to řekne v tom nahypovaném rytmu. Můžu do toho dvě poznámky, drobný. Aha. Nech mi stranou, že mi nepřijde, že by za tebou chodili jako bovrovský bandy lidí, jo? Ale to, že si tebe spletou se Sayuri, to už mi přijde jako vůbec úlet. Ne, my jsme to byli oba. Jo takhle. Já jenom si říkal, že přišli za tebou a řekli, ty jsi ten Mrkev, ty jsi ta Sayuri. Ne. My jsme byli právě na tom festivalu na tahu, právě tam byla i Segatik a tam bylo spousta lidí, kteří nás právě osou a říkám, do prdele, kdo to je? Jo, protože to nevíš, jako, oni, to je nejhorší fáze, když děláš něco veřejně. Všichni znají tebe, ty je znáš pod tím nickem, jo? Prostě znáš tam toho Minokila, tam toho Martala a tak dále, ale ty nevíš, jak vypadají. Jo, takže oni tě pak pozdraví a teď, je to ten? Je to ten? Nevíš prostě. Ale... A když už se potřeba zeptáš, jak se jmenuje, a ty to prostě přeslékneš, jako všichni to je fakt trapné. Ale mají zapovídat jména a tohle je o to horší, že? Jo. Právě proto já tady hledám tu věc. My jsme totiž měli loni, myslím, že to bylo stream chatu, kde... Ty jmenovky. Ano. Kde to byla jenom taková jako čtyři komunity dohromady. A právě proto jsme tam dělali takovýhle jmenovky, kterou mi ten green screen úplně zabije. Jo, takže... To jsme dělali vlastně my, ne tohle, tu grafiku. Jo. Ten rámeček dělal Mrkev a tam byla ještě hrozná historka, jako vtipná historka. Já jsem pověřil Iverita, protože jsem organizoval všechno ostatní, tak jsem pověřil Iverita, tím a tě nechá vytisknout, on to nechal vytisknout černobíle, vole. Všechno, všechny ty věci, které byly postaveny na tom, že je to barevný, tak on to nechal natisknout černobíle, jsem myslel, že ho zabiju, vole. Přikazně, ale jasně, vytiskni to. Jo, no. Nebylo jak. Tak některý byli víc světlý a některý víc černý, že jo, ten odstín černé nebo šedé, to bylo vždycky jiný, to jsem musel podle toho odrážet. Přesně. Ej, proč všichni myslíš, že vypadám jak hrdin? Můžete mi vysvětlit, co mám společnou moje hlava s hrdinem? Já v tom nevidím žádnou podobu. Jako ta minimální podoba tam trochu je, jako jo. Ne, jako, Mondrogan, abych poprosil režii, jestli by přepl. Hodně lidí mě typuje, že vypadám prostě jako sám doma, prostě jako McCulkin. Ale jako úplně, když tam pustíš tu fotku, tak nejdem od toho daleko. Ale kdyby jsi byl vňatej, tak asi ano. No tak jako teď jsem samozřejmě oranžovej, ale normálně jsem vňatej, že? Ale... Co to bylo jako? Normálně jsem hnědej, asi řekl bych. Ježišmarja. Ale máš fotečku? Hraj si na mě? No já jsem se, že tam najdeš starší, no. Ale jako, jak ta podoba tam je, prostě když jsem byl mladý, tak jsem takhle vypadal, no. Je to tam prostě, jako. No to asi je blíž do Herdina, no. To je pravda, než já, do Kalky, já jsem s tím měl strašně trauma, protože já jsem kdekoliv přišel, když jsem se přihlašel do školy, do družiny, tak první slovo, já jsem čekal, vole, děti mi vyrostí. Ne, mi vyrostila učitelka a řekla mi, hele, Kevin přišel. Říkám, ne. Učitelka to otevřela ty velký vrata, že všichni, Kevin. Prostě ta učitelka vchází do toho báru a... Ty jsi pohl celým stolem. Jo. Pardon. Takže jo, ona mě tak... Ty víš, proč vybral jsi tady takovou Pavlovou fotku, vole, to je prostě, tam vypadá jak nějaká divná, vole, loutka, jako kdyby jsi to měl koupit na AliExpressu nějakého divného šukacího pana. Mix Herdina a Kevina? Myslíš, že, si mají, že oni měli dohromadu spolu dítě a mají mě? Máš zabavu na večer, zjišťuj. Sraz na téma 50 odstínů šedí. A ano, Teroku, ty jmenovky jsme tiskli ještě cestou. Bylo hrozný. To bylo strašný, no. Já chci slyšet ještě Swamperův příběh, protože Swamper se dostal do komunity, takže tam taky musí mít nějaký stanek. Zrovna včera. Ale jinak, jako díky Twitchi, tak jsem poznal, že Storm má tady Mondrogera. My jsme se viděli, že jo, Hirolo. Samozřejmě i s Terokem, Šešušou, Iveritem u vás doma. A jako pár dalších lidí, i můj moderátorský tým, teda kromě jednoho, tak samozřejmě s Barnorem,
s Oňasem. Když koukám do toho chatu, tak ještě s Itorym jsme se viděli. Já se o Storma, no, toho znám, toho jsem taky potkal. No, takže jako, a to bylo taky víceméně náhodou, když jsem se dostal do téhle celé komunity. Takže jako, určitě, našel jsem si pár kamarádů. Vlastně i Kvěho jsem viděl, Irodo. To je právě ta nová meta, jakoby, které se pro mě stal jako Twitch, víš co, ty jako máš pevně vidinu toho, že si děláš nějakou vlastní komunitu a budete spolu něco hrát třeba, nebo budeš teda slavný jo, streamer, ale pak vole třeba v mým případě pochopíš, že nejlepší je, když prostě jsi relevantní pro tyhle ty lidi a staneš se jako součást nějaké té grupy, ty vole, to je prostě úplně strašně moc super. A všechny ty lidi, co se na tebe nabalili, tam vezmeš sebou, že prostě my jsme už součástí fucking community, podle mě, ty vole. A to už je jako fakt hodně moc. Je to tak, je to tak. Vlastně jak Swampr zmínil toho Storma, tak já jsem nikdy nevěřil, že potkám člověka, který není zas tak vysoký relativně, neumí pít pivo, ale v životě jsem nevěřil člověka, že potkám člověka, který dokáže odpovědět za 2 týdny. Jo, i taky se jedu. A bez stylu, že mu napíšeš 4 otázky, napíše ti 1 ze 3 a čekáš další 2 týdny. Nikdy jsem nečekal, že prostě potkám takového člověka. To je prostě Busy man. A jo, to tam měl jeden takový obdobý. Jo, to je prostě true normálně. Ty jsi šťastný? 2 týdny. Jo, tak my jsme spolu řešili emoty, řešili jsme se Stormem jako grafiku. A prostě on ti napíše, hele, já bych tam chtěl zmínit to a to, ale napíše ti to 2 ráno, když skoro spí, takže ti tam prostě autokorekce napíše hovna a ty se mu zeptáš, jak jsi to teda myslel a za 2 týdny. Hele, já jsem si to rozmyslel, říkám, dobře. Takže, jo, takže tak, no, takové jako vtipné storky ze Stormem, to bylo docela vtipné, no, vždycky jako. On si teďkom předělal grafiku, protože ta předchozí se nějak nedokončila, kvůli, protože to tak trvalo jako třeba 2 měsíce, než se udělal jeden pixel na té grafice. Než jste si jako vyříkali, co má být. Mm-hmm. Že to bylo jako docela... redesign, no. Celý. S ním trošku problematické, no. On je trošku busy, no. Je trošku busy, no. No dobrá. Tak jo, tak jsme... jsem potkal partu skvělých lidí. Díky Twitchi. Hej, já nevím, ale já se teďkom cítím, jak když stojí ten Frodo s Pipinem, nebo s kým tam byl a házeli ten prsten prostě do ty lávy, jak to prostě to všechno teďkom končí. Frodo s Pipinem, ty vole. Tam byl ten druhej. Se samém, já jsem si vzpomněl, bo oni chodí vždycky 2-2, oni pro ně chodí vždycky 2-2. Ty vole, končí. To je dobrý závěr, ty vole. No, jasně, tak vole. Myslíš, že k Frodo s Pipinem hodili ten prsten do té studny, ty vole, a potom tam vyletěl drak šmak, ty vole, všechny je tam zažehl? Jo, to byla dobrá scéna. Ale co, oni našli domů. Vyšla ta ženská z kruhu normálně. Ne, Frodo a Pipin, no. Ale já jsem jako dosa vtipnej, no. Jako, jo, ještě domů všichni 3 pivo. Mně se pletou jména, jo, jako. Prostě Frodo s tím tlustým, no. No to bylo. Fečím. Chudák, ty vole. Prostě jediný, no. Co si o tebe zapamatuju, že jsi tlustý, no. Vole. Ty actually potáháš celou tu celý ten quest, vole, a potom jo, to byl ten tlustý, co všechno dokázal. Reálně, já jsem v mládí dělal pro HBO a já jsem se dokonce objevil v prvním díle Pána prstenu. To? Já vám to pošlu, počkejte chvíli. Ty jsi Gloom? Nebo co? Záhonek smrkví? Ne, mně se líbí, jak tenhle díl pod stakástu by mohl prostě dostat pod titul Ty vole, mrkev hledá. Hoď to na ten Facebook zase, no. Já jsem tam docela dlouhou scénu, jakože docela dost, a jsem rád, že jsem to jako dokázal tam protlačit. Jako původně to tam nemělo být, ale nakonec to tam bylo. A jsem fakt z toho jako hodně nadšen. Hodně. Co ti poslal? Ježišmarja, vole. Jo, takže jako podařilo se, no. Humorníček, ty. Tak mi prostě hodně louko vtip, no. Just like this. Já ho nesnáším, ty vole. Jak čekal, co pošlu. Já jsem čekal, protože záhonek si mám. Ale
Ale... Já jsem úplně věřil, že mi to změní pohled na ten film, ale už do konce věku, ty vole, že tam vlastně někde budeš malej ty a budeš tam dělat, že nebo já nevím co, jo, že tam budeš jako malej hobbit nebo něco. Myslím, tam... Já nevím, co znamená. Já nevím, co, jako asi jsem moc naivní, no dobře. Sam Jackson si na mě pochutnával? To víš, jo. No, no dobrá tedy. No, jo. No. Tak já si myslím, že zlomenou mrkví jsme krásně zakončili poslední díl podstakástu. A děkuju vám, kluci, děkuju Sekatíkovi, který se stal takovým jako stabilním hostem. Já si připadám jako takový vzácný host, jako sám pro sebe, já vím, že to není třeba vzácný pro někoho, ale já si připadám, že ty vole, mě zase zvou, dívej. Kdyby tam Mondrogar chtěl říct upřímně, tak si prostě do počtu. Jak se říká. Dobře, já jsem rád do počtu. Ne, tak já si myslím, že si sem jako zapadl tak skvěle, že to nešlo jako jinak, jo. A záznam tohohle podstakástu najdete na YouTube stejně jako všech ostatních podstakástů a i tady na Twitchi z toho bude záznam, protože kromě Mrkvovy Mrkve to asi neporušuje žádný copyright. A... to je pat internet mě? Jo. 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 Já tě vidím normálně celou dobu asi. Oh. Asi jsem dropnul. Slamper, kamo, tak říkáme, že my tě slyšíme, ale. Co? Už jsem zpět? Jo. Hej, ahoj. Takže to nechceš? Co? No asi to nechceš. Tak to jde mě, já si to vezmu klidně. To tak fakt já dobrý. To mám kousek dobrý. Ale nevím, mě jako mi prostě na minutu vypadl internet. No, nevím, co se stalo. To neřeš, to je dobrý, já si to vezmu. Jo, dobrý. Dobrý, jo, tak. Díky moc všem, pánové. Mějte se krásně, děkuju i chatu, že jste se účastnili takhle v hojném počtu dnešního posledního podstakástu. A já jsem Mondrogar, vedle mě je Mrkev, kanál Mrkev a Sayuri, pode mnou Segatík, kanál Segatík a tady je Svamper 8, myslím, že to máš? Yes. Jo, hoďte si to do chatu, můžete nasledovat na tyhle kanály, já vám to tady hodně říká, protože jsem smrt. A tam nás můžete sledovat, no. Tam nás můžete, protože jako podstakázu už nebude, takže jestli nás chcete sledovat konkrétně mě a Sayuri, tak na Mrkev a Sayuri, protože, chápete, ten humor u Mondrogara nebude už. Je takhle. Neříkám, že ho nemáš, ale ten můj nebude. Tam vyšachoval, ty vole, říkal, že se ještě možná někdy uvidíme, Mrkvičí. Uvidíme. A minimálně už ne toho roku. Co? Jo. Takže takhle. Nějaký podcasty ještě asi, jak říkám, budou možná i v tady té sestavě třeba, pokud se jako zvládnem sejít, ale už to nebude na tom stát a ležet. Díky všem, co jste tady byli a poslouchali naše úžasné žvatlání. Mrkev pokračuje dál z vesela v reklamě, to je fajn, on byl vždycky sellout. A tak, hele, díky moc. Krásnou dobrou noc, hoši. A děvčata. Tak dobrou, mějte se pěkně. Mějte se pěkně. Díky za přízeň. Díky. Čau. A kupujte Xbox. No jo. 3 Já jsem ještě zapomněl zmínit, že Stalker je sračka, jo? To tady ještě neproběhlo.